Hmm. Tam by mohl nastat ten problém, že vlastně by se rěšilo, že jinak by chceli chtěli kontrakt s ním. Jsou hmm. tam nějaké hrubé porušení zmluvy? Pep nalepší trenér v Premier League. Jo, a co vyhrál? <laughs> <laughs> no za pět prv... rozdra... let si ty vyhrál titul Yes, máte první, dobře, kluci. <laughs> <laughs> Aby tom bedrdili víš, co s tím Haalandem, ty vole. A kámo, víš, co byla ještě prdel, kdyby jim odečetli body a byli by mimo Ligu mistrů a třeba Haaland chtěl odejít, že jo? A ten Haaland, ty vole, v tom reálu tam. Zlata, tak, ti to už nedá nič, To ty emocie, nič, to prostě no. je len číslo, kdo si doplní. No, že možná historicky, no, jasný, no. Historicky číslo, hej, že no. vyhrál by titul Solšer, Mourinho, hej, a podobně. No Solšer Ale... prej Ne? Ne? 7 bodů, ale stále bude předám nějakých 15 kvůl. No jasně, ale to 7 bodů, pokud oba zápasy remíz ne, ani jeden nevyhrajou. Mm -hmm. Ahoj, vítám vás u nového podcastu, je tady další díl rozkecána a klasická zdraví úderná dvojka velká práža. Ahoj. Ahoj. A já se předem omlouvám, protože mám v píči hlas jako svině. A, minulý týden jsem nenahrával a nevím, z čeho to mám. Myslím si, že to mám vykřičený z fotbalu, ale evidentně mám nějaký zánět hlasivek nebo nějakou píčovinu takovouhle. Takže uh, doufám, že ten hlas vydrží, protože dneska máme nahrávat ještě jeden podcast. Každopádně, Velko, řekni, uh, co máme za, týma, za, za, týmata, za témata na, na Hero prvně. Uh, Podíváme se na Chelsea, uh, na situaci okolo Declana, či vlastně Chelsea ukradněli Bellinghama tímto způsobem, jakým vlastně ukradli Enza a dalších hráčů. Pozrieme se na dôvody, respektíve na možno nepochopenie, prečo Real nepodpísal kancela a mohol tak urobiť. Pozrieme se na Součkovou náročnú pozíciu vo West Hamme. West Ham mení rozostavenie, mení úlohy pre paketu a doplatiť na to môže práve, práve, souček. Máme tu ďalej takovou že zaujímavú tému, veľmi vtipnú podľa mňa, že je Manchester United v title race, no po tom čo si ty výhody do druhé ligy, tak je to možné, možné. No a ďalej tu máme tému tiež z ISP, že a vplyv na Ligu majstrov. To jsou vlastně témata na Hero Hero a že by som vlastně prážovi nějakou uľahčil uh, cestu týmito podcastmi, tak vlastně podcasty na Hero můžete počúvať aj cez Google Podcast a Apple Podcast. Je to tak? Ano. A ano. No a sú tam tiež vlastne vlastně nějaké bonusy. Teraz jdeme liveko, čiže můžete se nás pýtať otázky a můžete reagovat na to, čo hovoríme. To je vlastně Hero Hero s tím, že zabudl jsem na něco. Asi ne, asi ne, jakože ty si říkal, že jdeme i live, takže vlastně, takže vlastně všechno. Mm -hmm. A pracujeme na tom, že by vlastně i uh, tento podcast vycházel o den skôr uh, vlastně na obou platformách. Je to, je to realizovatelné, čiže mm -hmm. je to na prážovi, no, povím vám rovno. <laughs> yes. Na můj kameře. je, to, je to na prážové kamere, že by vlastně vycházeli podcasty pondělok v noci a a autorky na YouTube, takže aj na tom se pracuje od dalšího podcastu, Jakože už to snáď bude. Takže pondělí v noci na Hero a v uh, úterý uh, v pět na YouTube. Yes, takže veríme, že od dalšího týždňa. <coughs> Pojďme už na témy, které vlastně preberáme alebo budeme preberať v té youtube verzii. Uh, zhodnotíme si v rýchlosti prestupy, já už jsem to vlastně robil na tom streame, ale právě, tu nebyl, tak v krátkosti stručně si zhodnotíme top flop ty nákupy. Pozrěme se na 8 bodový náskok Barcelony, City, máme tam tu aktualitu s tými trestami, takže tam se nějako asi zamotáme. Liverpool, Chelsea a možno ještě něco nám ostane, těch zápasů bylo, té máme, ale to si ti nám trošku komplikuje tu situaci s tými finančními prob že problémami, ale s finančnými klamstvami, obvineniami, uvidíme, ako to celé dopadne. Čiže uh, pojďme na ty prestupy, tak stručně jsem to povedal, takže uh -huh. vlastne v závere toho prestupáku zimného sa udialo viacero zajímavých prestupov. Uh, mení klub Škriňar, ten náš odleta, ako voľný hráč nakonec kluby se nedohodli. Prestup zmeni, Klub zmenil vlastně Jorginho, Enzo, Pedro Poro, Sabicer a Keylor Navas. Vlastně všechno v rámci, v rámci Premier League. Takže pojďme na to nějakou úky stručně. Skriniar zdarma do Péže v letě. Krádeš, výborný přestup pro Paříž, za mě totální fil ze strany Interu, který má finanční problémy stejně jako celá italská liga. Uh, ty finance prostě v Itálii nejsou a oni si nechají ujít jednoho ze svých nejlepších hráčů zadarmo, za mě totální fail. Jako já vím, že tam měli nějaký příslip toho, že ty ho vlastně by mohl podepsat, ale reálně v létě za ní mohli dostat 60 milionů euro a odmítli to. Takže to možná kdyby fail ještě je trošku navýšili na 65, 70 a tak by to Přesná. ještě je možno Určitě. získali od toho PSG. Že... Určitě, jo. jako totální fail, jako to, je to fakt obrovský fail a hlavně podle mě i velký problém pro Inter, jakože reálně hodně velký problém pro Inter protože, víš co, Lukaku tak je tam na hostování a za co ho koupí, nebo za co uh, zaplatí o Plus náhradu za no jo, to je, no, prostě jako velký problémy pro interno. Zvlášť mm, tady, nebo yeah. takhle víš, že kdyby se tohle stalo někomu v Premier League, tak je to nepříjemný, ale řekneš si, hm, nevadí, koupíme někoho jiného za 80, ale v té Itálii ty finance prostě nejsou a tohle je fakt jako, jako hodně velká věc a podle mě i lidi, kteří nekoukají na sérii A, tak si to ani neuvědomují. Mm -hmm. Já vám doplním, že vlastně to je taky dost velký pána Marotu a aj on si podle mě musel, že keď si objektivně vyloží karty na stůl a má nějakou, povím to, súdnosť v sebe alebo objektivné racionální zmýšlení, čo on má, lebo on je vlastně geniální v některých smeroch, ale podle mě trošku zlyhal v tom, že keď, si, keď vedel, že vlastně už tam je ta Paríž, tak jednoducho, když si vyložíte karty na stvol a uvedomuje si, že čemu může ponuknout Inter, čemu může ponuknout PSG, ale boli tam i další kluby, ale jen budeme porovnávat Inter versus PSG a uvedomuje si, že je zdarma, daj mu velký bonus, brutální bonus, daj mu velký plat, daj mu stabilné místo, daj mu Ligu majstvo, daj mu pravidelný titul. Čemu může dát Inter? Inter mu může dát kapitánskou pásku, navíc, a možno nějaký status legendy, alebo něčeho. Hmm. Ale nič viac. Akože v porovnaní s PSG mu Inter nemůže mm -hmm. dať. Takže tam objektivně podle mě musel vědět, že když to Skriniar nepodpísal teraz, tak je velká šance, že to nepodpíše vůbec. Takže v tomto smere podle mě dost velké zlyhanie Interu, zvlášť v ich situáci, kedy vlastně jeden škriniar mohl být možno jeden Lukaku, alebo nějaký jiný nákup, jak by teda po Lukaku nešli. Mm -hmm prostě nějaký jako útočník, anebo klidně to nemusí být útočník, mohlo to být i obránce, že jo. Ale myslím si, že obránců je v italský lize dost, samozřejmě ne na úrovni Skriniara, ale dokážou nějakýho obránce sehnat za rozumnější cenu. Ale ty ofenzivní hráči jsou prostě dražší a Inter bude někoho potřebovat, protože Lukakovi skončí hostování. Mm -hmm. Pojďme vlastně na Georginia, který přestupil do Arsenalu za 13 milionů. Je to vlastně reakce na to, že Kajsedo se do vlastně neprestúpil ani do Arsenalu ani do Chelsea, tak Arsenal zvolil tuto cestu, za mě dost zaujímavou přiznám se, hmm. Jorginho je hráč, kterého kedy si i Guardiola, pekroko dozadu asi. Já jsem se vždycky pýtal, že pre Boha, že ako to on bude defenzivně stíhať, akože že mm -hmm. ako? A hrozně se na to těším. Jeho premiéra teda v Arsenal nebola nič moc, vlastně on přišel na a hneď. Arsenal dostal gól. Yeah, a tak vlastně za to nehrál, že dostal gola z rohu, jako, ale... Jasně, že nemohl za to, nebylo to zrovna ideálna teda premiéra, ale nastupil město party, a to je klíčové, mm -hmm. že nenastupil, nějako se ten systém extra nemenil, ale vlastně nastupil priamo město party mm -hmm. a čiž hrál tu šestku. Mm, to mě třeba překvapilo. O... Já jsem jako čekal, že bude hrát česku, ale čekal jsem, že se třeba party posune víc dopředu mm -hmm. a že půjde jako za šaku, víš? Mm -hmm. A to mě překvapilo, že je tam nechal spolu, jako Šaku s Georžinem, uh, protože oba dva mají velmi podobný problém. Jsou prostě pomalí a obecně jako nepohybliví. No, mě právě. Mě překvapilo že on, on, že je dva nechal v sestavě společně. Víš, že kdyby tam šel třeba Fabio, Fabio, tak by to v uh, místo jako Šaky a že by šli spolu, tak OK, že by tam byl jako další pohyblivý hráč navíc, ale to mě docela překvapilo s tím Šakou. Mhm. Mm Nátěž. Uh, ale som zvedavý že vlastně reálně můžeme vidět zálohu alebo budeme môc možno vidět zálohu Jorginho Šaka Odegaard takže mm -hmm. na to sa hrozně teším ako vidět Jorginho s Odegaardom ako bránia proti útoky bude za mňa velká jazda ale těším se na to teším sa na to chudák Zinčenko no mm. Ten tam bude musieť behať za nich no. <laughs> takže zajímavý přestup, no, ale, ale určitě jak... nekritizujeme. Ne, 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 já bych to taky určitě nekritizoval, protože jako dávat za Kajsera takový prachy je naprostý skandál, to je úplný nesmysl, co chce Brighton. A Brighton ty hráče má fakt brutálně předražený, jakože extrémně. A hmm. takže to, že nešli do té války s Brightonem, za mě dává úplně, úplně jasný smysl. A na druhou stranu to chápují i u Brightonu, oni prostě nepotřebují prodávat reálně, jako, pokud se ten hráč to vysloveně nevydupe a neřekne, že už za ten klub nechce hrát, tak proč by prodávali, oni mají dost peněz, oni nepotřebují další prachy, oni nekoupí kvalitativně stejný jako hráče a mají šanci bojovat o poháry, takže proč by ho na druhou stranu měl Brighton prodávat a je to klub z Premier League, který má dost financí, a zkrátka ty hráče nepotřebují prodávat vis Declan Rice a West Ham, kde už jako tři roky odchází Declan a oni ho prostě ale nechtějí ani prodat. Jak se to ale trošku snažil vydupať. No, jo, snažil, ale nebyl podle mě, jednak to bylo na poslední chvíli, že mm -hmm. za ten den, a jednak to podle mě nebylo jako dostatečný, že víš, že třeba Trossard, prostě uh, tam to bylo víc jasný, že on prostě řekl, že, že už za ně nechce hrát pod tím trenérem. Mm -hmm. Jo, jo. Uh, Prestupoval vlastně Enzo, to byla saga, měsíc a půl, 121 milionů eur. Nesmysl. Totálně šialená suma. 121 milionů kontrakt do roku 2031, ak sa nevím, to je úplně v prdeli. My jsme prostě, dneska se mi velmi páčilo v tom Premier League chatě -e, fanoušikovská stránka Chelsea Dodgers, Aha. Uh, takže to je úplně nezmysel. 8 ročný kontrakt, Enzo, 121 000 000, čo na hovoríš na tento nákup? Šílená částka, jsem vůbec nečekal, že to za ní dají. Já no, jsem ja čekal na... popravdě, no, víš kedy? No. Uh, Vlastně, keď prišlo toho 30., že Chelsea opět vre, mm -hmm. tak jsem vedel, že už se nebudu naťahovat, že dáme 9 no, no jasně, no to jo. Už jsem vedel, je... že to dají. Jo to, jo, to už je jako jo, no. A když ho řešil tak to bylo úplně jasný, ale... Ale, ty vole, nevím, jako ta částka je fakt nesmysl. Jako mně se líbil mega na mistrovství světa. Ale... Ty vole, jako nevím, přijde mi ta částka fakt brutální a jsem v, bu, budu muset být prostě, on aby tu částku splatil, tak bude muset být nejlepší záložník ligy. Protože on pokud bude jenom dobrý, tak tu částku jako nesplatí prostě. Mm, to, je, to je pravda, že prostě ty očekávání na něho budou obrovské. My no tam vzpomeňme, jaké očekávání byly půl a boli na póla Pogbu. Ano jasný, ale kámo rozdíl, že Pogba vole hrál čtyři roky top, byl jeden fakt z nejlepších záložníků na světě, hrál v toplize, hrál ligu mistrů a tak dále. Enzo, jak dlouho byl v té Benfice, to byla jeho... Půl roka. Na půl roku, ty vole. Ne, no, ale to je, jako, je to neuvěřitelný masakr, neuvěřitelný. A... Hele, první zápas vypadal dobře. A, a taky z prvního zápasu jako nejde soudit, vypadal tam dobře, Uh, otázka, jak to bude vypadat jako dlouhodobě. No, jakože není to špatný hráč určitě, to není určitě fotbalista, který by byl špatný, jako ten potenciál u něj je obrovský a klidně v Chelsea může dalších deset let hrát základu. Ale ta částka je fakt neuvěřitelná. Jako. Nejlepší z historie Premier League no, Já bych čekal za Bellingham a takovýhle prachy a tam bych to chápal ale z toho je fakt jako ta částka je přestřelená úplně, no. za, za mě prostě odpovídající částka za něj je, je nějakých prostě nevím, 60, 60 milionů 70 úplně max, ale úplně v nějakém stropu Tam je ale problém, že uh, takováto částka by pro Benfiku nebyla prijatelná, lebo vlastně no, oni ho koupili za 40 a vlastně uh, no za 40 ho kupovali Hey, hmm. takže to... No, jo, já, to to, to chápu, já to, chápu, já to chápu, no. A zároveň Benfica ho ani nechtěla jako prodávat, to je taky důležitý říct. Že oni se ho hmm. chtěli nechat, že jo. Takže zajímavý a sám jsem zvědavý na jeho výkony. Jako ten, ten hype okolo něj je obrovský. Samozřejmě na začátku fanoušci čeho si milujou. Otázka, jestli ho budou milovat i za půl roku. Já jsem zvědavý, protože typově není daleko od Žoržína. Jo, to je jako taky potřeba říct. Není to jako fotbalista, který. Není to typka Semira, který ti bude vyhrávat o osobní souboje. Jasně, teďka na mě někdo vytáhne, že v prvním zápase vyhrál vzdušný souboj a tak dále. A není to typ hráče, který ti bude. Není to o, destruktívna šestka. Tak, jeho, jeho přednost je s míčem na noze. Takže on je. Mně přijde, že je jako. Jako nejblíž ze všech hráčů je fakt tomu Žoržíňovi, jenom je kvalitativně lepší ale je to typ ne, takovýhle typ hráče, takže... Ale určitě jsem... bude je, fyzic, je, je fyzický, jako Žorží. No, no je, je, to určitě, to určitě je, ale není to, není to prostě typ, který ti bude přerušovat i proti útoky, no. Mm -hmm. takže, tak, tak očekává se vedle něho může. právě nějaký, nějaký, hráč typu Zakaria, Kante, v případě, mm -hmm. jak by teda se nějakou skresil podobně. Jo, jo, a v ten moment by to absolutně návalo smysl a bylo by to podle mě úplně ideální spojení, tyhle dva spojení na hostovanie, respektive dá sa povedať, že už na prestup do Spurs prichádza Pedro Poro na pravého wingbacka. Matt Doherty, vlastně vlastne bol mu ukončený kontrakt a šiel do Atletika Madrid. Vydal sa tou úspešnou cestou uh, Kirana Trippiera. <laughs> Pedro Poro, tiež to bola dlhá sága, naťahovalo sa to tiež mm -hmm. poriadne dlho. Spurs nechceli platiť, nechceli platiť, nakonec sa to vyplatili za mě teda fakt obrovská posíla pro Spurs. Zdíte, jsme ho vlastně včera neviděli v tom zápase z o City. Tam nastoupil Emerson Royal, který to totálně ale zbortil, jakože úplně to ovládol. Čo ty a Pedro Poro? Hele, je to můj manažerový hráč. Já ho kupuju skoro pokaždý na manažerovi, takže jako... yes, yes. Tam jsem si ho hrozně oblíbil. Ale ale obecně ten fotbalista je jako je skvělý. Takže já jako hlavně pro Spurs je to je to post, který nejvíc ze všech potřebovali posílit a posílili ho. A posílili ho velmi kvalitně. Takže jako já mám od ní vysoké očekávání. Uh, trošku se možná čekal, že se do toho zapojí i City, protože si ty měli klauzuly, že mohli vyrovnat tu, uh, hmm. tu stejnou nabídku. A ne, nebo takhle, ta, ta ponuka byla výkupní klauzule, ale já mám pocit, že si ty tam měli snad uh, nějaký zpětný odkup, ale nevím přesně, kolik to bylo teďka. Mm -hmm. uh, takže mi to možná trošku překvapilo, vzhledem k tomu, že kance šel pryč, ale ale v Tottenhamu, jako pro Tottenham skvělý, z pohledu Pedra Pora, nevím, jestli bych to z jeho pohledu udělal, prostě tvůj strop bude čtvrtý místo. Zatímco podle mě, kdyby si počkal chvilku, tak mohl hrát někde jinde o titul. Ale myslím z dlouhodobého hlediska. Ale z krátkodobého jako je to i pro ní super a pro Spurs absolutně geniální. Takže, mm -hmm. takže tak. No. Sůlhlasím? A ještě, ještě jedna věc. Kdyby byl manažer Tottenhamu kdokoliv jiný než Conte, tak se tenhle přestup nestane. Jsem naprosto přesvědčený o tom. To jo, tak to je jasné. To je jasné. Tam je prostě to, Jeho, no, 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 On fakt dotlačil vedení do toho, aby aby ho je prostě vyplatili tu kauzlu. Mm, mm. To už je super, jednak pro Premier League, jednak pro Conteho a jednak pro Spurs. No. Jo, jo, pro nás moc jako pro United, ale City uh, se vyhodí do druhé ligy, že je to v pohodě vlastně. Ježíš, yes, úplně chvíle. <laughs> Tomu se až dostaneme. Yes. Uh, mimochodom i Steven Gerrard zřejmě vyhrá Premier League. Uh, to je samozřejmě iba joke, ale ty, už jsou také so joky na internete, že <laughs> že, kdyby ke, odobrali si ty všetky tituly, tak vlastně check. <laughs> aj, Gerard vyhrál titul, no. tak to by bylo úplně v prdeli. No. Ale aj Mourinho podotýkám. Ale like tak Mourinho, ten by z toho sloužil, že jo? Yes, I prefer not to speak. Uh... If I speak, I'm in big trouble. Yes. <laughs> když sme pri United, tak to už pri, a pri Mourinhovi, tak do United prišla aj Sabicer na hostovanie. Čistá opcie mm -hmm. na pol roka s Bayernom Mníchov. Hráč, který vlastně má nahradiť čiastočně teda Eriksena skrz jeho zranenie a které vlastně mu privodil Andy Carroll pozdravujeme tu špínu do Liverpoolu alebo kde sa právě no, právě se právě teda nachádza, kde žije jak tam toho Eriksena prebrusil, úplně mu ten členok vykrútilo Totální retard a nechápu jak ho nevyloučil, on za to nedostal ani kartu jsou mm. fakt retardi ty vole ty rozočí. Mě dostal za to žlutou? Ne, za tohle ne. On dostal sice červenou, ale za dva jiný zákroky. Jeden, jeden byl za, že tam odhodil, myslím, že malásu do autu. Mm -hmm. A druhý byl, když dojel. Teď nevím koho, ale někoho dojel, ale nebyl to Eriksen. To, jo, tohle... on, on, tam, on tam zranil skoro více těch hráčů. Jo, on, on je hrozná mrtka, ten Kerol. No. A mm. za tenhle zákrok, kde, kde tam vletěla, skoro mu zlomil nohu tak nedostal ani kartu. Jako úplný mm -hmm. nesmysl, ty vole, špína jedna. Čiže prichádza Sabice na hostováně, aby jsem začal nějak já ja jsem s tím úplně spokojný, já ja jsem se aj pýtal chlapcov z Bayernu, že jako tam hrál a tak, tak úvod mal celkom dobrý, ale nějakou tam v bárně teda tuto sezonu těží nevynikal, uh, nějaká minuta až byla obmedzená, za vynikať konkurencí Gorecku, Kimicha, uh, Musialu a podobně je velmi náročné, mm. čiže nějakou za Sabice v tom barně za roga pol, čo tam je, nějakou vodu nenamútil, ale videli jsme, že čo bol schopný v Lipsku. Vieme, že mu nevadí presovať, ví aj vystřelit, má dobrú právačku. Myslím, že právačku teraz aspoň dúfam. já vím, že to je právačka. Určite, určite právačka. Takže ako taká náhrada za půl roka, já ja to hodnotím pozitívne, rovnako ako hodnotím pozitívne príchod Weghorsta, alebo príchod no, aj toho Batlenda, to je jedno, proste tri hostovania sme <laughs> zobrali v januári, <laughs> nemáme prachy údajně. A, no prachy máme, ale nemáme, pozdravujeme do Ameriky, tak to hodnotím velmi pozitívne, takže Sabicer, no lepší ako to hrať s McTominayom a s Fredom, ešte zvlášť, jak ma být mať teraz vykartovaného Kasemira, zrejme minimálne na 3 zápasy, takže Sabicer Kasemiro zne určite lepší ako McTominay Fred, alebo niečo podobné, samozrejme, aby som dodal Fredra vynikajúco posledné zápasy. A uh, souhlasím asi prakticky ze vším. Já jsem se Sabicera naprosto nadšený, protože pro mě nejdůležitější bylo, že za jak rychle se to stalo, protože Erikson se zranil den před koncem přestupáku a já už jsem se fakt bál, že nikdo nepřijde. A nikdo versus Sabicer, to je jako obrovský, obrovský upgrade hmm. uh, z nikdo na sobě teda. <laughs> Takže, Takže to je skvělý, já jsem z toho nadšený. Uh, on má podle mě teďka dost zhoršenou pověst, uh, protože v Bayernu nehrál. A respektive když. No, nehrál tam, skoro tam ani nehrál. Hrál prostě hrozně málo, ale ta konkurence jinak je tam obrovská a další věc. On byl prostě v lipsku kapitán, byl zvyklý tam hrát furt, celý to na něm stálo. A tady prostě do Bayernu by to na něm nikdy nestálo. Takže já neočekávám, že Sabitzer bude nějaká legenda United, že tam bude hrát 10 let, ale podle mě v téhle sezóně pro nás bude ještě hodně, hodně důležitý. Typologicky je to něco mezi Fredem a, a Eriksenem. Je prostě je dobrý na míči, ale zároveň hodně presuje ale samozřejmě není mm. tak dobrý. Jako, určitě to není Eriksen typ. Jo? Určitě od něj nemůžeme očekávat 8 asistencí a aby kopalo rohy a takýhle jako věci. Ale zas defenzivně možno bude mají stabilnější s tím Defenzivně jo, defenzivně jo. Defenzivně mm. to bude lepší. Podle mě jako je fakt ten popis něco mezi Fredem a Eriksenem je úplně ideální, protože je o dost lepší na míči než Fred ale zase o dost horší než, než Eriksen, takže já jsem mm. s tím mega spokojený. A vlastně já bych se, pokud by hrál dobře, abych se vůbec nebránil, kdyby se ten, to hostování změnilo v přestup v létě. Mm. Jako mm. člen toho, tý záložní řady dovedu si představit čtyřku sabicer Fred, Eriksen, Casemiro, úplně v pohodě. Dost by se mi to i líbilo, takže pokud by hrál dobře, tak bych si nebál to hostování i, i změnit potom v přestup v létě. Mm. Já jsem tajně doufal, že Neukradněme Sabicera, ale že vezmeme Gravenbercha, polročné hostování s možnou opciou, to byl takový můj tajný sen, který se ale neudělal, no. A... <laughs> takže nevadí. A to by nám je Gravenberch, je moc Tak Takhle, kdybych se měl vybrat, jestli chci na hostování Gravenbercha nebo Sabicera, tak jednoznačně Sabicera. Jo, ale Gravenbercha nechci skrz ten vek, lebo z něho ještě můžu něco mm -hmm. vytrepať. Ale zase otázka, že jakou má ten Gravenberch v budoucnosti v tom Bayerně, když ještě Laimer. Kým ich ani Gorecka se nechystají hej, takže otázka, jak má budoucnost, tak já jsem tajně doufal, že ty vole, že tak Sabicera by mohli podržat nějaké zkušenosti a že pustí nám Gravenbercha, i <laughs> když tam je iba půl roka, ale že pustí ale... nám, vieš. Já upřímně jsem <laughs> za toho Sabicera, bych ho chtěl asi radši než Gravenbercha. Jako já vím, Gravenberg je mega šikovný všechno a tak, ale podle mě... Také... dobré rěšeně dává smysl. No jo, ale jo, i, i obecně, protože podle mě Sabicer, pokud v tom Bayernu úplně nestratil jakýkoliv sebevědomí, tak styl Lipska byl hodně podobný tomu, co hraje uh, Fanchal momentálně. A Sabicer by... Ten dokázal... hák, ty Fanchal. Kurva, ten hák, hodně dobře já. Uh, <laughs> Fanchal, to, chál, znal, len, velak, to len, toho, nie, ty jak Fanchal, no, to už bylo dost, ty vole. Ale to, co hraje, jako ten hák, takže čistě teoreticky by do toho Sabicera měl mega sedět. Je fakt výborný v pressingu. Je to jedna mm. z jeho předností. Dokáže i vystřelit z dálky všechno. Takže já osobně jsem ze příchodu Sabicera hodně, hodně spokojený. A jak říkám, já bych, pokud bude hrát dobře, já bych se vůbec nebránil jeho podpisu, protože nebude drahý, nebude stát hodně a pořád není jako, To není to žádný stařík, takže já bych se jeho příchodu vůbec nebránil a vlastně by se mi i dost zamlouval, kdyby United zůstal další dobu. Uh -huh. A aby jsme tu aj uzavřeli nějakou zkušenou pěťku, tak Everton sice nikoho nekoupil, ale poslední den tam hádali ponuky za Žiruda. Velmi zkušeně by som povedal. Za Žiruda? <laughs> yes, dali na Žiruda ponuky. Proč by tam chodil ty vole? Nevím, ale zkoušali to. OK. Sky Sport uvádzalo, že Everton na poslední chvíli se snaží přitáhnout Žiruda, no zkušeně, jak se hovorí. že hraje o titul v série A, nebo jako... Ne, jako no zem, o titul už ještě Tak. No to jo, ale dobrý. A tak hraje o ligu mistrů. <laughs> Minulý rok vyhrál titul, a ho by hrát se vrto nemohlo, osastup, jo. to, o sestup. To bylo byl dobrý magor, to je vole. Potřeba na Dajša? No právě, to by si ještě ani nezautočil. Jinak Šon Dajš, výborná premiéra, porazil Arsenal. Kámo, ale ten výkon, ten výkon, ten výkon. Brutál. Ten výkon, já na to čuměl a říkám, to si já Já jsem jako fandil teda spíš Arsenálu, protože jsem ještě nevěděl, že si ty vyřadí do druhé ligy. Tak, <laughs> tak, jsem ještě fandil Arsenálu, protože samozřejmě chci, aby titul vyhráli radši oni. Ale upřímně, jako když dělal ten Everton toho gola, říkám, kurva, fandil jsem Arsenálu, ale pičo, oni to kurva zaslouží, že mi to vlastně ani nenastalo. Je, yes, suverénně, no. Takže, takže to ano, takže jakoby... Jako záloha ona na Dukure a geje, to je hrozná jízda, ty pičo. To je, <laughs> to je hrozná, ten, hrozná jízda. Ona je magor, no, úplně ty vole. Jo, to je hrozná jízda. A ten Calvert Lubin víme, chrbtom k bráně, nenajdeme v Premier League lepších futbalistů. No a Calvert má Ani... podle mě prostě na, na top 5 tým. Calvert je podle Ale ten zranění a, te a všechno. No, je ty zranění. No. To... Ale jinak on, on, je prostě hráč. On bude boh pod Což, No, úplně, úplně. Úplnej. <laughs> A jako pokud bys to nemohl o Kane, tak já si myslím, že Calvert bylo fakt dokonalý řešení za něj. Uh, cením vtipnou poznámku od Bobíka, že Calvert Lewin má na top 5 a na City v druhé ligi. Hej, <laughs> <laughs> mají kluci ty <laughs> uh, no. no, vlastně prebrali jsme no. ty přestupy, tak můžeme k tomu City. Vlastně my to dáme v pondělok, podcast ještě vychádza stále v stredu, takže už sa možno nějaké informácie dostali teda na povrch hmm. a veľa vlastně o tom stále ještě nevíme, čekáme na nějakou hlbšiu analýzu, čo se tam vlastně udělalo. Každopádně, aby som to nějak zhrnul, tak City je vlastne obviněné z nějakých, nějakých 100 případů. Premier League tam našla 100 porušení ich pravidel za 9 rokov, od 2010 do 2018, jak se nemýlím, alebo nějak tak. Prostě je tam, 8 2008 rokov, to je jedno, 8-9 rokov je tam porušenie, 100, 100 položiek tam teda našli a malo by, ako píše aj Bobik, že nejako navyšovali tie príjmy, plus tam je veľa ďalších porušení, co týka nejakých odovzdávky, dokumentov a teď a tedy My sme to už trošku s ľubom skúmali, ale my že čakáme na ten sumár, že čo všetko porušili. S tým, že vlastne už je zriadená nejaká ta komisia, ktorá to má nezávislo posúdiť, Hej, že už to nie je teda v rukách Premier ale je tam nějaká nezávislá komisia, ktorá to má teda posúdiť, zhodnotiť. Nevieme, koľko to bude trvať, ale čo je dôležité, tak uh, dodám, je to taká bulvárna správa, myslím, že si Daily Mail, že vlastne hlavný člen uh, toho predstavence, ktorý to skúma je fanúšik Arsenalu, takže vieme asi, ako to dopadne, že vlastne Arsenal už ťahá za nitky takto v pozadí, takže City porušenie pravidel tých finančných, čo sa týka Premier League, vlastne nemá to žiadny súvis s UFO a tými ich finančnými fair play. Nie je to to isté jako v roku 2010, kedy vlastne im reálne hrozilo vypadnúť vyhodenie v Lige majstrov a vlastne tam uspěli iba skrz nejaké odvolanie, teraz sa ani nemôžu odvolať na UFO ani na nikoho, ani na ten športový súd. Takže dosť zajímavá situácia z tých nejakých vecí, ktoré hrozia, City, tak je to samozřejmě nějaký odpočet bodov, uh, hovorí se o vyhodení do druhé ligy, samozřejmě to jsou to věci, které si už nevíme představit a které jsou asi v teoretické rovině, ale nějaký odpočet bodov tam je, samozřejmě nějaké finančné pokuty, uh, nějaké obmedzení čo týká registrácie hráčov a, a nějaké další, které tam jsou. Luky, če na tuto situáciu? Jako je to crazy, je to crazy a... Na druhou stranu, já jsem, jako děláme si z toho prdel, samozřejmě náš jako, chat, co máme na Messengeru, tak ten je plný joků, že jo? A yes, to, dávě, jako, to je skvělý. Ale já furt nevěřím tomu, že by se jako něco mělo dít, jo? Podle mě, jako nedívil bych se, kdyby to skončilo nějakou pokutou klasickou, protože víme, o čem je fotbal. A jako v Itálii to takhle funguje, že ty týmy fakt dokážou jim odebrat body z Juventus, jenomže Juventus nemá prachy na to, aby to udělal ani na uplatky, vole. takže to je docela problém. Zatímco si ty prostě šejkové a tak, víme prostě, jak funguje FIFA, jak asi se stalo, stalo mistrovství v Kataru, to nebylo kvůli tomu, že... A to se Kataru... týká vlastně iba, co se týká... M, tu vlastně vůbec se jde do UEFI. Ne, Oni já vím, pravidla ale... Premier League. Jo, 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 ale chápu, jo, je mi jasný, jakože to je jedna věc, ale já věřím tomu, že se dá najít kontakt i na tyhle lidi a já, víš, prostě ty prostě peníze, za peníze si můžeš podle mě koupit prostě všechno. Mm. Minimálně v těchto věcech a podle mě, když dáš peníze nějak chytře někomu, k, kdo o tom bude rozhodovat nebo něco podobného, tak se dá z toho odejít s nějakou třeba masnou pokutou a je ta pokuta nebude vůbec zajímat. Když... Takže, takže tak, hele, budu příjemně překvapený a upřímně <laughs> budu rád, když dostanou nějaký odpočet nebo něco, bez ligy mistrů Haaland v Evropské lize nebo v konferenční, bych si užil, ale když tak Haaland do United, klidně ho vemem, jestli chce hrát ligu mistrů, yes. ale... Uh, ale nemyslím si, nemyslím si, že se něco taky stane, jakože spíš jsem v tom modu, že dostanou pokutu a pojede se dál. Mm -hmm. tak, tak, to nějak to asi všetci očekávají, aj ty jsou taky celkom, bych jsem dost sebavědomý v tomto, já jsem trošku taky skeptickejší, že pro pre mňa 100 porušení, že tam asi premielek už neurobila chybu, že nie asi až takí amatéri, aby stokrát urobili chybu a stokrát ich obvinili z niečoho. A hej, to číslo je dos, také dosť desivé, keď si povieš, <laughs> že je, volej, to je, to je tak, akože 100 chyb urobiť alebo 100 porušení pravidiel, tak to... Neviem, no. <laughs> ne, Príde ne, mi to jako řádný že tam jednoducho z niečím musia vyviaznuť. Otázka s čím, ak to bude pokuta, tak to nás nejako nezasiahne, ale Zatiaľ mi to máme iba tak, že veľa o tom nevieme. Vlastne celá ta kauza, ako sa uviedlo, tak bude vlastne neverejná. Čiže vlastne my sa dozvieme vlastne až keď bude nejaký výsledok a vlastne ani nevieme, kedy ten výsledok máme očakávať. Nemal by to byť žádný súd, čiže mohlo by to byť aj pomerne rýchlo vyšetrené. Pomerne rýchlo a to môže byť stále mesiac. Takže hmm. zatiaľ mi to máme iba v rovine, v rovine že si prostě ideme, že City v druhé lige a odpočet bodov a také ty straničky joky ale ťažko se k tomu vyjadriť, pretože je to čerstvá správa, nová správa, zahalená rúškom a treba a si počkať na to. Covidová správa. Jo, covidová správa a treba si počkať, že vlastne ako ako to dopadne, aký trest tam bude a vtedy sa k tomu bude môcť aj viac vyjadriť. Ja sa chystám ešte dneska v noci to nejako študovať, čakám na nejaké články a ďalšie názory, že čo im reálně hrozí, čo je vlastně za tým, čo porušili, a teď, je, a teď, je, a teď, je. takže snad se mi to podarí. No, zatím nevíme nic, čekáme, co se stane, mm -hmm. ale byla by to riadná jazda, kdyby ty vole jim zobrali body. To by byl průser a samozřejmě si ty kvalitné, ale keď ti zoberu 15 bodů, sice si stále před Chelsea a před Liverpoolem, ale ty vole, <laughs> Ako mm. ta Liga majstrov by zrazu byla taká, no, že ty vole treba hrať. No, to Ej, je, jako, 15 no. Bodov je veľa. No je otázka, kolik jim seberou, to nemusí, no. Prostě právě to jaký složitý, jako teďka vlastně... tomu adres. No, kdyby to bylo takový, že, že buď je usvědčí nebo ne, a že když je usvědčí, tak bychom aspoň věděli, že třeba, no a budou mít minus 15 bodů. Tak bychom aspoň mohli, jakoby, víš, že spekulovat, jaký by to bylo minus 15 bodů, ale my vlastně nevíme, jestli jim odeč odečtou 5, 10, 15, 20 a nebo nic. Mm -hmm. Takže je to takový, právě. že si musíme počkat, no ale je to jako mm, breaking news a... Sám jsem na to zvědavý, no. Sám jsem na to ako zvědavej, Píše, no. a... píše Lucky Belo, nejlepší střelec z ligy 40 gólov a 11. místo v tabulce. ne, <laughs> <Lej> asi. <laughs> jo. Hala. tak Haaland potom jasně nepovedený jako přes jako ne, Je, prostě, nejenom, ne, ne že nevyhráli ty vole Ligu, ale oni se dostali do Ligy mistrů po něm. ty po od té doby, co tam jsem se nedostali do Ligy mistrů. Ty vole. Haaland přišel až na skurvel. Ty vole. <laughs> je to tak, no? Je, je to tak. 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 Zlatej dár, věděj, vole. Jo, ale jo. Ach, bože. No, pojďme na nějaké témy, o kterých víme určitě viacej, uh, aktuálně aspoň. Barcelona včera porazila Sevillu 3-0. Hmm. Uh, čo je ale důležité, tak Real prehral proti Mallorke <laughs> 1-0. Zkušeně. Jsem yes. jenom potom... motivoval, jsem tam byl měsíc zpátky, <laughs> zpátky, tak jsem motivoval všichni na malorce. Díky yes. tomu hráli. Je tam pekne inak, na té Malorke, nie? Krásný, mělo to tam je boží. To ja tam som žiť. inak úplne teraz odbočím, při pri Malorke. No. Ja vždycky vravím, že keď nie, niekto posudzuje nejaké prestupy a tak, že prečo ten hráč išiel tam a prečo nešiel tam a tak a tak a tak. Ak by niekto nepovie, že <laughs> ty vole, prečo išiel hrát za Malorku, keď mohol i ja neviem, do West Hamu alebo do Newcastle alebo chápeš, niekde. Tak jim povím, choď na malou ruku a pochopíš to. Jo. Prostě. Ka kamo, to je teďka... tak zásadný vplyv v rozhodování. Obro... Hele, já reálně jsem normálně chvíli přemýšlel, a to neznamená, že to mám prý z hlavy, že bych se tam odstěhoval a protože já spoustu věcí dělám online, že já tady jako nemusím fyzicky jako být. No jasné. No já jsem no na tím fakt jako reálně jsem na tím přemýšlel že bych se normálně můvnul jakoby tam, anebo když ne tam, tak prostě někam, kde je takhle teplo, protože já tam byl v lednu. Kámo, v lednu tam bylo 20 stupňů. Yes? To neznamená, že tam vole, chodím v trenkách a bez triká. Ale kámo, je tam příjemně. Jo, ale já jeden den jsem byl v triku. Jeden v mikině, ale bylo mi mega příjemně v té mikině. A jeden prostě v triku, ty vole. To je yes. Úle, já jsem to v lednu. Jsem... A tady mrznu, že jo. Tady mrznu a jsem v zimní bundě a mám na sobě dvojek a olhoty. že chcípám nenávidím zimu. Ja tiež. A to jsem tam to v decembri. A vtedy, som, mi tak práve napadlo, že jsem se s bratom rozprával, nie sme išli někde do auta, a som vrátor rozprával, že no a teraz, ty jsem som tam kradol pomaranče, ty vole z ulice, či čo to bylo. A jsem povedal, že ty vole, si predstav že my tu teraz krademe pomaranče. A keďže brat tiež tak sleduje fútbol, som povedal, že a potom sa někdo čuduje, že tí hráči si zvolia takéto destinácie, mm. že prostě, kámo, keď si predstavím hen, že mám do Nottinghamu, uh. alebo niekde za podobné peniaze, alebo aj keď za menej, ale to porovnání toho životného štýlu, to je, Masa to se nedá. To se ne. nedá. Kámo, teďka Sane. ten, uh, trošku ještě mimo, ale Lukáš Juliš uh, ze Sparty uh, přestoupil do, kurva, do, na Ibizu. No. Hraje jako druhou ligu a přestoupil prostě do, do španělské druhé ligy do Ibize. Já všichni říkali, ty vole, že proč do španělské druhé ligy? Já říkám, ty vole, kámo, jako bydlet na Ibize není zrovna nejhorší destinace, jako. No právě, no právě. Takže jako... Zarábaš nebo... pěkné prachy a Noho, ty tam jasný. stále můžeš otvorit nějaký biznis, jak tam ostač. jako úplně. A on jako tam ne, ne, nebude vydělávat víc než ve Spartě. Pravděpodobně i o něco míň, anebo maximálně stejně. Ale už jenom to, že místo žijí v Praze, nebo žijí, žijí na Ibize. Jako Praha no. je hezká, kámo, ale to počasí dělá hrozně moc. Jasné. To je... Jasné. Hmm. To Takže, tak je trošku odbočili, ale aby to bylo důležité, tak vlastně Barcelona porazila Sevillu 3-0, tam dával Rafinha, Alba tam dával gól. Real se trápil na Malorke brutálně, Asensio nepremenil penaltu, takže vlastně on dal gól, teraz nastúpil v základe, opět totálnu bědu, Ďalší zápas ho môžeme očakávať teda na lavičke a opäť začneme o ten ďalší Asensio cyklus. Keď sa pozrieme na tú situáciu v La Ligue, tak 20 bodov Barcelona, 20 bodov, 20 zápasov Barcelona, 20 Real, 8 bodový náskok Barsi. Bude pre teba šokom, a k to už Barca nedotáhne do konca, samozřejmě je polovice sezóny, ale 8 bodů v La je podle mě velmi slubných. Teď už jo, jakože 8 je fakt raketa, jako. takže teďka podle mě už Barcelona by to měla zvládnout, zároveň ta forma Realu prostě není ideální. No právě, vzhledem na tu formu, no. to je do zásadné. No. Plus mají Levandovského, takže prostě jistota, že v zápase dej aspoň jeden gol. Takže za mě Barca by měla ten titul zvládnout a Xavi by měl být národním hrdinou Katalánska. Mm -hmm. A nezabudejme, že je tam ešte myslím zájemný zápas po tom poslednom super to Barcelona na totálně prejela. Mm. A hlavně s na tu aktuálnu formu Realu. Plus sa zranil Kurtova. To je také, že tej vole, že toto už Barça ako samozrejme môžu to posrať, lebo je to stále iba 8 mm. a aj Barça máva zápasy, kedy to len tak tak ukope. Hej, vidí ten zápas, nie tento, a ten predošli. Tam to byla fakt trápenka ale prostě ukopávají, to reál to aktuálně mm. ani neukopává. Má dost veľa problémov, hraje ligu majstrov, sice ano, Barca hraje Evropskou ligu, ale o... výpadnou, že? tam, tam vypadnou, tam mají náročného súpera oh, aktuálně. Dá se povedať, že vlastně to bude súboj v Evropské ligi mezi druhým a třetím nejlepším ústvom na světě právě teraz. A tak, United zkušenosti, Bársa má mladý káder. Yes. <laughs> No. <laughs> no a skvělo rozhrát od Barcelony, já jsem včerajší zápas v neviděl, lebo vlastně hralo AC a Inter a sejlutuju, že jsem to zapol, ale neviděl jsem to. <laughs> ale 8 bodový náskok, no, real trápenka, real trápenka a vlastně o reale se budeme bavit, že vlastně, prečo ho nenakoupili, jako nenakupili, a to už tej té hero, hero verzii. No a máme tu teda Chelsea a Luky tam máme vlastně Aubameyanga, to můžem já ja prečítať, že vlastně Fabricio uviedol, že během roku 23 100% opustí Chelsea a najnovší zprávy vlastně hovoří o tom, že sa rokuje z LA Galaxy, ještě teraz, mm -hmm. že by vlastně mm -hmm. odišiel. A potom tam je nová vec o Masonovi Mountovi a já vám tam potom vysvětlím niečo, že proč je za mě velká šance, že Mason Mount opustí Chelsea. No pojď, Luky, toho Vinceho z Blue Footy. Aha, tak počkej, já obecně jsem otevřený ten text, že jo? Jo, jo, To je třetí téma, téma číslo 3. No. Je to nějaký týči... Vince z Bluefooty, to je asi nějaká nějaká stránka ohledom uh, Chelsea alebo nějaký novinár, myslím si. Už to mám. Uh, Vince, Bluefooty. Mason musí pochopit, že nepatří do platové třídy Reese Jamese. Jeho forma není pozbudivá a navíc už není nepostradatelný. Potřebuje snížit svá očekávání a čeho již nemá v plánu dávat hráčům vysoké mzdy. Radí ho prodají a koupí někoho, kdo bude vydělávat například 100 000 liber týdně. V tuto chvíli si nemyslím, že by mu vedení nabídlo plat kolem 250 000 liber týdně. Reese je na své pozici nejlepší na světě, Mount ne. Takže by neměl používat Jamesu smlouvu jako referenci. Souhlasíš? Uh, souhlasím s tím tvrzením, že Reese je nejlepší na svoji pozici, nebo jeden stop top 3 na svoji pozici, uh, zatímco Mount není. A na druhou stranu, ale je potřeba se zmínit, že Mount není prakticky nikdy zraněný, hraje non nonstop, hraje pořád a Ries je pravidelně prostě několik měsíců každý rok zraněný nebo poslední roky teda aspoň. A na Mounta byl spolach poslední roky, na to mě třeba a na Mounta byl, byl, jeden spolach, z mála hráčů. Jo, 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 jeden z mála hráčů. Na druhou stranu, když se nebudeme koukat do minulosti, ale do budoucnosti, a tak já souhlasím s tím, že bych Mountovi taky takovou smlouvu nedal, protože na jeho pozici přichází Enkunku, na jeho pozici bude hrát Havertz a je dost velká pravděpodobnost, že Mount nebude v budoucnu ani člen základní sestavy. A plus je tam vlastně teďka ještě Felix, který o, taky možná jako může přijít. Takže o, na jeho pozici je velký přetlak a Mount není nepostradatelný. Takže s tím souhlasím. No, ale jenom, aby jsme to trošku upravili, že není to tak jako jednobarevný, že Reese je dokonalý a Mount je v píči, ale je to, je to něco něco jako mezi. No. A mm, navíc, teda přichází za Engunku, to bylo vlastně Here We Go. K uh, tomu to se ještě dostaneme v dnešním podcastě o Chelsea pre vás teda mal by výsť piatok alebo sobotu. Ale čo je dôležité, uh, ta forma nie je ideálna. A teraz vlastně přejdeme k tomu, já ja jsem to rozprával vo svojom videu, vysvětlil som vlastne, ako funguje finančná fair play. A čo je dôležité, hej, trošku už možná známe fakty, tak viete, že ako vlastně Chelsea získávala těch hráčov ako Enzo Fernández a teď a teď. Oni jim zaplatia, v, v troch, štyroch splátkách ty sumy, ale o to vlastne nejde vo finanční fair play, že ako ak to zaplatíš. jde vlastně o odpisovanie a hráč sa odpisuje už tým známým vzorcom prestupová čiastka lomeno počet rokov kontraktu. Čiže ak si dáme do kalkulačky 120 miliónov alebo 121 miliónov děleno 8, ak to povieme, tak to nám vyjde, že vlastne otvorím si kalkulačku na počítači, aby som bol nejako presný, ja už si čísla nepamätám to nám vyjde nějakých 15 milionů. Čiže vlastně 15 milionů si Chelsea a. bude každý, každý rok odpočítávat. já ti jenom upravím, že ve skutečnosti je to 12, protože je to 8,5 a 8,5 roku ta smlouva. Takže mm -hmm. že Enzo bude stát Chelsea, myslím, že 12,5 milionů eur uh, ročně. Okay, na tom opisování. A to je detail jako jenom úplný, ale že to je to je detail, jasné, to tak... přesné číslo na nějaké stránce Chelsea. Mm, tak by to by to teda 12,5? Čím jsem vlastně povedať, že to je vlastně ten, ten první bod. Samozřejmě potom tam si ďalší hráči, Madueke a tak dále. Tu sa nakopí, urobíme nejaký sumár, víte to, neviem, ja som to nějaký drátal. Pa, pa, přes 50 milionů, mi my to myslím, 50, 50 myslím, ty zimné 52, nákupy. 50, 52, no, ročně. Ne, ne, jo, nejak takto vychádza. Čo je teraz dôležité? to si každý rok odpisujete. Ako když odpisujete auto, že vezmete si na firmu auto a odpisujete, myslím, že auto sa odpisuje 4 roky a vlastne celú sumu si dáva keď do nákladov. Hej, že vlastne auto stalo 20 000 4 roky, lebo to je dané zákonom a odpisujete si každý rok 5 tisíc do nákladov. Hej, takto sa vlastne odpisují aj hráči, čiže vlastne každý rok si do nákladov dáš 15 miliónov jako keby opotrebovanie Enza Fernandeza. Takto si odpočítavaš tie sumy. Ale a hráča predávaš, tak vlastne tu sumu, ktorú ti oni majú splatiť, si do účtovníctva dávaš okamžite. Hej, že 15 milionů Žoržíňo, bum, hodí si to tam. To znamená, že vlastně jeden Jorginho sa skoro rovná jednému roku Enza Fernandeza. Lebo Jorginho stal 13. Čo je ale dôležité pri tom, treba povedať, že Jorginho prichádzal pred, myslím, 4 rokmi a stál nějakých 50 miliónov. A tiež sa vlastne takto každoročne odpisoval. Ale vlastne do príjmov si oni môžu dať vlastne prestupovú čiastku, ale tú sumu, ktorú ešte neodpočítali, sa musí odpočítať z tej čiastky. Čiže ak sa za Žoržíňa neodpísal, dajme tomu 6 miliónov, tak to je vlastne tých 13 minus 6. Čiže 7 miliónov získali za Žoržinia do finančníctva. Hej? A teraz podstatná informácia. Ak je hráč odchovanec, prišiel zdarma. Ty si môžeš do účtovníctva pripočítať plnou sumu, lebo ty nemáš žiadnu amortizáciu. To znamená, že predaj hráčů ako Conor Gallagher a Mason Mount, je z hľadiska Chelsea a finančnej fair play extrémne, extrémne vlastne zaujímavý. Potenciálny predaj Gelegra a Mounta pro Chelsea extrémne zaujímavý, pretože ak dajme tomu, že ročné odpisovací náklady tých nových posil sú dajme tomu 50-60 miliónov, tak vlastně oni to dokážu v úvodzovkách vykryť jedním predajom toho Gelegra. Skoro, samozrejme. Samozřejmě tam sú odpisy ďalších hráčov, ale aj príjmy za ďalších hráčov. Ale z hlediska té amortizácie, keďže ten Gallagher vlastně nestál nič, tak se vlastně neodpisuje, tam príde plná čiastka. A fair play je také, že ono sa bude menit, bude se navýšovať, ale ty ten limit trojročný, myslím, že môžeš prekročiť dohromady o 90 milionů, hej? Ale ty, ak vlastně hmm. tyto nákupy, které urobili teraz, vynahradíš jedným Gallagherom, tak si na nule. Čo je vlastně skvelé. A k tomu, dostávam, ale do... seš... No, pojď, pokračuj, sorry. No, dostáváme se k tomu pointu po... že vlastne... A když má to nepredlží, tak je za mě velká šance, že odjde. Protože proč si by to jen... bylo brutálně nevýhodné z hlediska fair play ho pustit zdarma? No jasně, to to jako zdarma je úplný nesmysl, to je jasný. Ale to, co říkáš ty, je všechno pravda. Na druhou stranu je to krátkodobé řešení. A ty sice vytěžíš, že v úvodzovkách ten keleger například, pokud ho prodáš za 40, mm -hmm. tak ti udělá to, že. Uh, to stejný ve, ve finanční fair play, jako uh, všichni tyhle hráči dohromady. Ale je potřeba tam říct, že ty bys toho Kelegram musel prodat každý přestupový období. Jasně, no jasné, A uh, protože třeba ten Enzo se bude odepisovat 8,5 let. Jasně. A to je hodně dlouho. A tak vždycky někdo A, potřeba... A... No jasně, vždycky někoho prodáš, ale zároveň vždycky nekoupíš někoho dalšího. Zase. No jasně, no jasné. Takže jako souhlasím z toho krátkodobého hlediska, to určitě dává smysl. Z dlouhodobího hlediska. Už je to věc druhá, protože. Ale finanční play je tři roky. Hej, nezabudajme na to, že to jsou vlastně, to jsou vlastně cykly. Každé tři roky. Mm -hmm. Hej, že tři roky se posudzují vždycky. Jo, no jasný. Ale dejme tomu, i když, i když ty tři roky udělá, že v pohodě, tak potom uh, stejně ten Enzo se bude počítat i potom dál, že jo? Akorát na ty další zase tři mm -hmm. roky. Víš, že, on, on, tam bude vlastně na tři cykly fair play, jakoby. Jo, ale, ale, jako jo, devět, ale, ale, jo, ale důležité je vlastně je, že uh, Gallagher už teraz není je vlastně klíčový hráč, hrává, lebo nemá k tomu, dá se povedať. Uh -huh. A jeho predaj pre fair play je prostě geniální ťah. A vlastně jeden uh -huh. Gallagher určite, zaplatí určite. XY a rovnako je to s Mountom. On jak nepristupí na jejich podmínky. A pozrime se na ten trh, že vlastně přichází Kunku, přichází možno Felix, a teď, a teď, a teď. Proč ho nestrlit? A Mount, hoci nemá ideálnu formu a je složitým kontraktem, mm. za to na to, že je Brit, má brutální cenu. Jo, jenom bych nezapomínal na jednu důležitou věc, a pokud prostě tady prodáš uh, Kelegra, prodáš Mounta, uh, tak ty potřebuješ taky mít čtyři odchovance ve svém kádru, uh, nebo nebo takhle, nepotřebuješ mít čtyři odchovance, ale. Je to platí to primárně pro ligu mistrů, že Pro v lize mistrů potřebuješ, máš 25 členy kádr, který můžeš registrovat. Mm. V tom 25 členém kádru musí být 8 hráčů, který se narodili, nebo ne narodili, ale který, do, který trénovali do 18 let, aspoň 3 roky v Anglii a musí být vedený jako odchova, odchova, nebo ne jako odchovanci, ale prostě takhle, to je jedno, jednoduchý jakože tři roky z těch 18 trénovali v Anglii, nepřetržitě, ne že rok, pak ne, ale nepřetržitě tři roky. Potřeš 8 takovýchhle hráčů, což nemusí být. Odchovanci stačí, když to budou hráči, který právě prostě trénovali v jiné akademii v Anglii. Ale potom tam máš ještě čtyři hráče, který můžou být jako součástí těch 8, který jsou ale vyloženě odchovanci. To znamená, že mezi, že do 18 let tři roky trénovali v akademii toho klubu. Ty samozřejmě tyhle hráče mít nemusíš, ale potom už tam nemůže registrovat 25 hráčů, 21. ale můžeš registrovat jenom 21 hráčů. A to je jako dost podstatný. Pokud máš ty čtyři, tak pak už potřebuješ jenom čtyři další hráče jako z té dané země a ty hráče z daný země není problém jakoby, tam sehnat, ale my to víme i z manažera, že prostě jasně manažer není realita, ale vůbec není prdel sehnat ty jako tvoje odchovance do toho 25 členýho kádru. Je to je fakt jako problém, se kterým ať hrajeme za jakýkoliv klub, tak já s tím po každý bojuju a vždycky to dělám tak, že beru třeba náhradního kolmana jako odchovance a podobný. Dvojka, vnice. trojka. Přesně tak, no. A, a bereš tam prostě hráče jako mimo lavičku, který jako moc nehrajou, takže právě hráč jako Mount, který je klíčový hráč, nebo byl klíčový hráč a pořád je velmi dobrý hráč a navíc je odchovanec, tak je zase hrozně hodnotnej tady v tomhle Vůžiť, směru. Ano. Takže je to zase, samozřejmě je to úplně jiná věc, než o kterým mluvíš ty, ale obě dvě jsou podle mě stejně důležitý. Ta od ten odchovanec a o, věc těch registrací je dlouhodobá, zatímco ta amortizace je krátkodobá, protože o, to, že prodáš teďka Kelegra nebo Mounta, tak ti vydělá teď hned peníze. Ale to neznamená, že ty peníze za Enza nebudeš muset uh, zaplatit. Ty budeš muset za rok zase prodat někoho dalšího a pokud nakoupíš někoho dalšího, tak musíš prodat ne jednoho, ale dva. Protože ta amortizace tam bude pořád a Chelsea, to neznamená, že Chelsea už nekoupí tři roky nikoho a budou splácet jenom těch no 52 milionů euro ročně. Zaz, mi to znamená, na to, že oni příští rok zase někoho koupí. Že ta amortizace, ona není až tak velká, že vlastně my keď si pozrieme, že například ja nevím, tomu United kúpili, neviem, Sancha za 80 na 4 roky, mm -hmm. tak oni každý rok odpisují 20. Hej, a vlastně Chelsea mm -hmm. odpisuje 3 hráčov. Čiže ja si nemyslím, že by Chelsea mala mať v dlouhodobém horizonte problém s finančnou fair play. Ako ta amortizácia já mám bude 3, doba, 3, odepisových, odepisových asi 8. Jo, asi 8, ale vravím, že keď výdavky United jsou v krátkodobé době, velmi krátke, respektíve všetkých týmů sú velmi krátke. A velmi velké. Protože, já ja nevím, dajme tomu, Pogba stal 100 na pek rokov. A to je 20 milionů. Mm -hmm. A vlastně 20 milionů dohromady je, dajme tomu, Enzo, Badia, Schiele a Madueke. Chápeš? Mm -hmm. Takže ono to zase, nie, ani v krátkodobém, ani v dlouhodobém, to nemusí být až taký průser, lebo vlastně ty týmy doteraz odpisovali na krátko velké sumy, Chelsea bude na delší čas, menší sumy, ale delší no, Ale suma určitě Jo, akorát, že nikdo neutratil 600 milionů eur za rok. Jo. Chápeš, víš, jakože ty týmy většinou, i když United koupili Pogbu, tak k němu ještě někdo přišel, ale ve finále dohromady to bylo třeba 200. Mm -hmm. Víš, ale nebylo to 600. A ten problém je toho, že pokud by jakýkoliv klub utratil 600 a měl to splatit krátkodobě, tak je to úplná vražda. Čeho to... si utratila 600... A splácí to dlouhodobě, ale to nemění nic na tom, že těch 600 musí splatit. Jasne. A teďka věc: jeden z těch hráčů se ti nechytne a potřebuješ koupit v létě, do pravděpodobně přijde nějaký útočník. Možná i deklan. A to se bavíme zase dalších 200 milionů. A možná i víc, jako top útočník plus deklan, tak to, má, no, to máš prostě něco okolo 200 milionů. A každý rok ti přijde aspoň někdo. A, a ty tam furt přidáváš a přidáváš. A jasně, teďka mají ty dlouhé smlouvy od léta už budou moc dávat jenom 5 lety. Mm, takže bylo to chytré. Ty budeš moc dát aj 8 ročnou zmluvu. Ale do fair play se bude to rátať jako pekročná. Ale hráč bude tam 8 rok. Okay. Ale fair play se dá pět. To je zásadní rozdíl, který si veloky teď zmýšil, že už bude nelegálne dávat 8 ročné kontrakty. Ty možné hráčovi aj 10-ročný kontrakt, ale pre teba z hlediska finančné fair play mm -hmm. u FI, to nebude mít vlastně žádný smysl. Ale hráč okay, tam bude. To dobrý point, to jsem i neveděl. Jo. OK, yes. Tak to je to je jako důležitý. Každopádně ten point u toho enda uh, Enza je ten, že bylo hrozně chytrý ho za každou cenu koupit teď, i kdyby ho v létě měli koupit yes. za 90. Jasné. Protože si to právě mohli odepsat jako na delší dobu. No. Takže takhle. Podle mě tenhle přestupák může být nejlepší v historii, ale zároveň to může být i největší fail. Protože v momentě, kdy se ti z toho tři, čtyři hráči nechytnou, tak si úplně v A ty je tak jako tak budeš splácet a do toho budeš muset dokupovat A Hlavně, Takže... když predáš, tak ty si do čisté finančné fair play nemůže zarátať velmi velá uh, príjmu, lebo uh, ak Enzo mm -hmm. se vlastně každým rokom amortizuje iba o tých 12 milionů, čiže vlastně po troch rokoch, keď ho Chelsea predá dajme tomu za 80, tak oni si vlastně odpísali z jeho prestupu iba 36 milionů. Hmm. Hey, a vlastně čistý príjem do... vlastně nie je žiadny. Žiadne hmm. plusové ešte číslo. Budou, Oni ho vlastně vlastne nebudú musieť akože Hej. Jo. Takže to je taká ďalšia věc, že vlastne uh, keď predáš nejakého hráče, že kúpiš za málo a potom ho predáš za veľa, tak máš vysoký čistý príjem. To by ale nejako, možno ten nejaký krátkodobý hráči, ktorí tam sú, že nevím, niekto vystrelí, ten Madueke neprišiel za veľa a potom mu predali za veľa. Tak on by to byl celkom taky lepší nákup, že i s tou amortizací. No, jako ten jako ten Madu, jak je s bonusom aj 40 že jo? To není úplně málo. No, ne, ale že veš, enza a si asi No, to, to už Ale těme, no. u těch 40 milionových, 30 milionových, tam máš taky šancu, jo, jo. že možno je, ano, no. Jo, ale to je spíš, když už je budeš, to je spíš neprodáš. Mm. Protože to buď budou brutální a nebudeš jež prodat. A nebo budou hrát píčo a budou za mě. Jasné, jasné. Čiže velmi zajímavé. Jako mě, takhle, v může jsi. se to stát u, tě, u těch, menších, no, jako, že, jako je ten Santos, Fofana a tak, ty, co přicházeli fakt za, za 15 nebo za 20 s bonusem. Mm -hmm. Takže tam, tam je to. Jako takhle, začalo je to obrovský risk, jdou do velkého rizika, na druhou stranu nakupovali fakt chytře, nakupovali he, obrovský talenty. Yes. A je velká šance, že se aspoň někdo z nich chytne. O čem se ještě budeme dneska bavit, takže můžeme jít na další tému. Uh, a to je vlastně Liverpool, který dostal totální výprask od Wolverhamptonu 3:0. 0 uh, Klopp tam povedal, neexistuje žádná výmluva, nedokážu si to vysvětlit. Prvních 15 minut bylo fakt hrozných. Uh, je treba to změnit, je mi to luto. Prostě teraz musíme, to teraz musíme změnit, nedá se to nějak vysvětlit. Musíme to změnit v dalším zápase. Uh, Neil Jones vlastně povedal novinář, neexistuje žádná šanca, že Jurgen Klopp dostane padáka. Čo vravíš ty na aktuálnu formu? Ty si byl vlastně dlho zásadným toho, že aj když byl Liverpool dole, že oni se do tej top 4 dostanou, to se asi už mení u těba však. Hmm. No tak teď už určitě jako jo. <laughs> jako ta forma je jako šílená a asi nikdo nečekal, že se to vůbec jako nezlepší. Že to jako nepůjde že to nepůjde nějak nahoru. Takže, takže to je určitě jako pro všechny pro všechny jako překvapení. A co se týče jako toho Liverpoolu, tak ale úplně souhlasím s tím, že já bych ho taky určitě nepouštěl. Vůbec. Já bych klopa pod... Ne, za určitě bych ho 100% podržel. 100% bych ho jako podržel. A takže já jsem jako... Já jsem tým klop, pokud se bavíme o tom, že co je nejlepší pro Liverpool. Jinak řekni tvůj názor na to. Mně došlo jenom jídlo a hned jsem zpátky, tak řekni jenom tvůj point k tomu klopovi. Mm -hmm. Tak já jsem se nad tím právě nějako, nějako, zamýšlel, že co s tým klopom. Uh, protože je jasné, že Liverpool potřebuje nějaký nový impuls jednoducho potrebujú, potrebujú vlastne nejako nakopnúť, potrebujú nakopnúť hráču, ako je Salah, ako je Chakpo a zjavne to pod už ta x jednoducho nie je. Aspoň zatiaľ. Samozřejmě nakopnúť mužstvo môžeme aj nejako inak, možno nejakými nákupmi. Pri Liverpoole je ale ten problém, že my nevieme, ako dlho sa bude Liverpool predávať, kto ho prevezme, kto ho kúpi, aké tam budú financie a jednoducho niečo sa v Liverpoole musí zmeniť. No tiež asi nie som fanúšik toho, že by mali klopa vyhodiť, to asi nie, ako za, ty za tie roky, ktoré tam bol, tak bolo by to asi velmi neférové a velmi také, že rýchle. podstatě to je taká prvá velká kríza Liverpoolu, myslím velká že skončí, mimo top 4 Ale niečo v tom Liverpoolu musí zmeniť. Ja už když ne v této sezóne, tak očekával očakával by som aspoň v lete nějakou výraznú prestavbu kádru, ale myslím fakt výraznú, že prostě nakoupit posilně ten střed pola, možno aj tu obranu, která v této sezóně nehraje ideálně, ale já mám obavy, že či to je vlastně možné, pod týmito majitelmi asi nie. Aj keď oni tam dokázali vystřelit velké čiastky, ale či to bude až tak výrazné, dokáželi ver podržať krok s Chelsea, dokáželi ver podržať krok s United, a teď a teď To to nevím, a právě to může být také preklopa, že no, dokončím sezónu a ja som aj toho názoru, že Klopp to môže sám zabaliť. Že proste keď neuvidí nejakú ambíciu od starých majitelů, že ak to nepredajú, alebo od nových, tak on sám ví, že už no teraz trošku jeho reputácia utrpí, to asi áno. Ale ak by to Klopp zabalil aj sám, tak možno by urobil dobre, lebo i s týmto mužstvom do ďalšej sezóny to by mohla byť úplná vražda pre Klopa, a vlastně v oktobri by už tam aj tak nebyl. Takže já jsem taky celkom fanušik toho, že tým potrebuje iskru. Ta iskra v prvom rade by mala přijít od majitelů a od uh, od hráčů od majitelů. Ale jak nepřijde, tak asi nejlepší by bylo čisto klopa to položit v letě. On sám. Jo, souhlasím. Jo, já jsem tě měl na já jsem tě slyšel. Uh, já s tím taky souhlasím, no, že jít s tímhle týmem do dalšího roku, oni budou totálně už demotivovaní, už jsou tam dlouho, jsou přestárlí a potřebují tam prostě někoho nového. Takže za mě by taky dávalo smysl. V ideálním případě z pohledu Liverpoolu přivést aspoň tři nový hráče kvůli okysličení toho týmu. Primárně jako kvůli okysličení, ale pokud mu klub nikoho nepřivede, tak taky jsem jsem toho názoru, že pro klopa osobně, ne pro Liverpool, ale pro klopa, by bylo nejlepší tam prostě skončit. Mm -hmm. Prostě pokud mu nepřivedou hráče, tak aby, aby v létě to lívnul, protože by to i pro ně byla vražda. Protože jenom, když fakt tam nepřivedou hráčů, kvalitní hráčů, tak co no on s tím kádrom urobí? Jakože samozřejmě může jich nějak nakopnout opět. Já nevím, že nevě ten tým minulého roku bol nejlepší na svete, hej, ale jednoducho oni potřebují aj posilniť do toho stredu poľa, potřebují nakopnout hráčů, a to je nesmírně náročná úloha nakopnúť tých hráčov po tak ťažkej sezóne bez nejakých výrazných posíl, že tam to bude no, ťažká práca, ťažká práca a ja byť on tak v tomto smere, že ak fakt mu nedajú posily, tak by som sa na to nespoliehal, že No, tak Fandajk začne opäť brániť vynikajúco, trend dokopí, aj ten Fabinho sa dokopí, v dá se rád dokopí, ne zač, začne góly, respektive tráfat bránu z každej střely. a tam už jsem taký, že to už i klop si asi uvedomí, že asi nie. takže já ja jsem skôr uh -huh. taký, že já ja si skôr možná myslím, že to klop zabalí, jako kdyby ho, že, že ho vyhodil. Uh -huh. Jo, nedivil bych se tomu. Ale v, z pohledu Liverpoolu čisto by to nedávalo zmysel, no. Ne, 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 Liverpoolu, to je nesmysl. Jako nejlepší, co může Liverpool udělat, tak koupit to Klopovi nějaký hráče. Len tam se musí podvodešit ten, ten, predaj toho klubu a to je no jasně. to je průsen, hej, lebo kolko do toho investují aktuální majiteli a v letě, a ten klub nepredají? Mhm. Mm jako něčeho možno pustí, práci. hej, lebo je to vlastně investice, vlastně suma, ktorá se pripočíta do toho predaja, že Aha, že podri, toho jsme koupili, mm. toho jsme koupili a tak je, ale... No, komu mm. se chce púšťať kohoutíkom, když víš, že už to nebudeš mať. No nikomu velmi, hej. Takže no právě. tam to bude dost obmedzené a Tých hráčov je velmi veľa potřeba do toho Liverpoolu. No. no a zvlášť, když nebudou vlizemistru. To je další vec, to je další škrce z rozpočet. Jako. Oni vlastně doteraz byli vždycky v Ligě majstrov, išli ďaleko, tie peníze tam prudili prudili prudili, mm, mm, Ale teraz Liga majstrov sa stopne. A koľko tých peniazí im dajú? Keď už teraz sa stiažoval že nedostávam, koľko by chcel. Jo. Je to tak? Je to mm. tak? Náročne. Je... Liverpoolu ja. a hrozne sa teším na podkaz o Liverpoole. Dáme asi si City další týždeň a no potom Liverpool, vychutnáme si ich. No jako City asi nedáme, ne? Já bych na City počkal na ten verdikt. Jo? Tak jako, co budeme se tam bavit? Protože to je podle mě hlavní téma u City teďka. Mm -hmm. A já jako normálně bych dal podcast o City, ale vzhledem k tomu, co se teďka stalo, tak mi potom potřebujeme počkat na to, co řekne soud. A dokud to nebudeme vědět, tak je potom mě zbytečný dělat podcast o City, protože když ten soud bude negativní, tak bychom ten podcast dělali hned znova. Mm -hmm. to je pravda, no. No, kdyby bude negativní, tak možno ani ně, Skôr by byl pozitivní. Pozitivní myslím v tom, jako myslíš, myslím pozitivní to tom směre, že by jim zobrali ty body. <laughs> je tak teda, To jsem bral jako negativní, teda. Já, chápu. Je, já je. mám dres, já, na já sebe, to, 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 to Ach. Z... Chápu, já to bral z pohledu jako klubu, že jo, jakože, ne z pohledu mýho, z mýho pohledu a tím ve všechno, ty vole. A tím ve můj stadion. Jsem říkal Danovi teďka, ty vole, že už byli na cestě, aby byli dvouciferní, ty, vole a zásnane se tohle, ty vole. prdeli, no. to je v prdeli, ty vole. fanoušky a zase na druhou stranu Manchesteru, no. No, tak jako, to tak, vše os všech osm. Se zvedaj, rozrůstaj. No, ten týpek zo zahrady možno, no. Už ostane ten no, verný. Ten týpek zahrady, no. no prodá ten, ten půjde někam do panáku, prodá zahradu, no. <laughs> A ten bony, kurva, zasom sám. No, já si, ty Každopádně, jdeme, no. my se tak vlastně premostili k City. Tam byl vlastně Uh, sa udial teda zápas zo Spurs a úplne sme z tom úvek zabudli na odchod kancela. Ale máme Ajo. to tu, tak to můžeme rozobrať tu. Uh, máme tam vlastne vyjadrenie okay. Pepa Guardiolu a nejakých ďalších, ďalších ľudí. Uh, tak City vlastne včera, respektive v nedelu, povím to takto, uh, podlahlo Spurs 1-0. Čo bolo zaujímavé sledovať, bol výkon City, který byl na štandarde, ktoré má City, pro mňa to slovo, že katastrofou. Nastupili tam v rozostavení 4-4-2, čiže opustili do nějaké klasiky tej 4-3-3, a ještě 4-4-2 Haaland Alvarez, teda byli vpredu, nehrál KDB, který se od majstrovství světa dost Velmi mě pobavilo jedno memečko, kdy byla vlastně fotka na Kevina a kusek na té lavičke a vlastně byla ta citácia, že musím mu hej já ja povedať, že je prostě plešatý chuj, aby jsem se taky odišiel. Jakože <laughs> Guardiolovi, to asi byla narážka na kancela. No, určite. <laughs> <laughs> ja viem, že 4-4-2 hrá City dlhodobo, keď bránite, ale bolo to také, že hral Bernardo Rodri a nebol tam KDB, hej? takže tam išlo hlavně o to. Čo týka toho výkonu, tak City nedalo gól na štadióne Spurs, aj napriek tomu, že za posledných 5 zápasov tam vystrelili 84 krát na bránu, dôležité je tiež to povedať, že vlastne Haaland bol totálne vypojený z hry a on sa nedotkul ani raz v lopty v 16. súpera, čo je vlastne u Haalanda dosť dôležité, aby sa dotkol lopty v 16. A celku mal iba 27 dotykov s loptou. Takže to je také dôležité. No a veľmi zaujímavá a vtipná bola taktiež uh, vyjadrenie Guardiolu, alebo vlastne tlačovka Guardiolu, kedy povedal, že Snažíme sa pokračovať a zlepšovať veci, ktoré nám pomôžu v budúcnosti. Vraceme sa do Manchesteru. Do Manchesteru. Ísť do Londýna je ako ísť do, neviem, Severnej Európy. Je to 4 hodiny 20 minút. 4 hodiny a pol, kým sa dostane do hotela. Je to veľmi únavné a prísť do Londýna... Je, veľmi, je to veľmi únavné ísť do Londýna. Prepáčte. Musíme sa vrátiť do Manchesteru a pripraviť sa na zápas za Aston Čiže Guardiola sa postežoval na to, že cesta do Londýna je veľmi náročná a zdlhavá. To je asi aj dôvod, prečo Vlastně prehrali. Luky, co na ten zápas a na to, že v no, Guardiolu komentovat jeho vyjadření asi nemusíme? Dlouhá cesta. Ale jak se ti pozdávalo možnost zapojení Hálanda do té ofenzívy? Respektive, já jsem ten zápas neviděl, takže já nechci hodnotit ten zápas City Tottenham, mm -hmm. protože jsem mu neviděl. Já jsem nebyl doma právě. Víš? Okay. Tak to můžem hodnotit já? já jsem na ten zápas vůbec nekoukal. Můžu hodnotit já? Samozřejmě veľa hráčů totálně neviditelných. Uh, Rodri, Rodri chyboval, vlastně z toho padl i gol. Uh, záloha neexistovala. Hojběk s Bentancurom totálně prejeli zálohu prejeli zálohu City. Čo za mě bylo také nejsmutnější, je to, že máš tam Haalanda, který tam robí nábehy mezi stopérov, je to prostě zabiják v 16 a prostě fakt i ten hráč do těch nábehov. Za celý zápas nedostal jednu prihrávku jednu prihrávku, jednu kolmu prihrávku, kdyby vlastně mohl využít tu svoju rýchlost, tu svoju fyzickou silu. Jednoducho, fakt tragédia. Samozřejmě Tottenham je kryptonit, Totten, uh, City pravidelně dokáže s nimi vyhrávat, ale všeobecně ten výkon City, když si aspoň dokázali zavřít ten Tottenham a nějakou vytvárat si šance, alebo něco, ale tomto zápase tam bylo jedno Brno-Mahreza to byla strana z 16, ale bylo to velmi, velmi slabé. Velmi slabé. A my se City fakt posledný mesiac od těch majestrů světa fakt nepáči. Ale že velmi nepáčí. Mm -hmm. Oni tam sice nějaké zápasy jsem, vyhrali, ale velká běda za mě. Že ten štandard City je velmi vysoký. Mm -hmm. A aktuálně je to až zlé zlé na ich pomery. No. Mm -hmm. Jo, s tím souhlasím, jako ten zápas s tím Tottenham, jak jsem říkal, jsem neviděl, ale jinak souhlasím, že ty výkony, protože drtivou většinu zápasů si ty jsem viděl, jak letos obecně, tak po mistrovství si to skoro všechny, když nehráli ve stejný čas jako United. A ty výkony fakt jako nejsou dobrý, Guardiola to právě snaží míchat tím, že ty hráče mění, to, že hrajou hráči, nebo že sedí hráči, kteří měli naprosto jistý místo v základní sestavě, O, tak pomalu přemostňuji na toho kancela, že kancelo prostě seděl, Volker seděl o, v těch nějakých posledních zápasech. A zápase. zle, De Bruyne seděl. Zase to něj pozitivní? No se snaží něco měnit? Ne, ne, to je naprosto, jako není žádná kritika na Guardiolu. Prostě pokud kancelo hrál hrozně, on odehrál naprosto katastrofální mistrovství seta. Byl fakt šílený. Dalot ho posadil. Posadil ho ten Dalot, který ho teďka posadil Fambisaka. Jo. <laughs> Takže se jenom takový dále toho posadil. Uh, a ten kancelá fakt hrál hrozně na to mistrovství. A já jsem chtěl, aby seděl. Nebo já jsem chtěl, aby hrál levýho Beka, ale to bylo kvůli tomu, že tam se zase zranil někdo jiný, ale prostě dejme tomu, že na pravýho Beka byl tam v Portugalsku lepší hráč a to byl prostě dalot. Uh, takže to, že se vrátil do City, zase tam pokračoval v těch hrozných výkonech, tak dává naprosto jasný smysl, že bude potom ten kancelo sedět. To stejný Kevin, který měl velmi špatný jako mistrovství světa. A, a přitom to je fakt paradox, že tento to, mistrovství se toho dost změnilo, protože hra, zvlášť u hráčů City před třeba kancelo s Kevinem se vrátil jako naprosto příšerný. Přitom měli dobrou sezonu, jako tu, nebo tu první polovinu, mm -hmm. ale vrátil se potom mistrovství Seta úplně jako tragédie a vůbec co se tam s nimi stalo. Třeba. Takže já jako cením Guardiolu, nebo vlastně se mi líbí ten přístup, že si ty hráči říká, OK, hraješ špatně, tak sedíš. Prostě bude hrát ten, kdo hraje dobře. A Kevin, jestli hrál sedm let dobře, tak byl sedm let v základu, ale to, že teďka hraje půl roku špatně, tak prostě nebude, nebude hrát. A pokud no to no, za ně hrá, je lípek. za ně hrá, Ne, chápu, jako je to tak, že jsou to ve finále teďka dva zápasy, že? Mm. Ale, ale, prostě dokázal posadit i na takhle jako důležitý a těžký zápasy. A víš, prostě Rico Lewis hraje dobře, tak bude hrát v základu Rico Lewis. Mm. A mně se tenhle přístup naprosto líbí, jakože mně přijde, že nechci jako úplně zabíhat do Unity, ale přijde mi, že ten hák má velmi jako podobný přístup. Prostě jasně jsou tam potom hráči, který jako Vis uh, Antony, který hraje píču a hraje furt v základu, ale, ale obecně hraješ dobře, tak hraješ. Vis Van Bissak a Off City je to jako velmi podobný a mně se tenhle, tenhle přístup se mně líbí líbí určitě víc, než že hraješ, protože hraješ. Já ja, souhlasím, že KDB, když nastoupil, tak uh, něco tam urobil a je to asi jeden z malých hráčů, který tam dokáže poslat tu kolmicu, to samozřejmě nespochybňujem, ale tam je o to celkové poňatí, že prostě kdo hrá v City let, tak nehrá. Ako vím, že Foden byl zraněný, ale tiež Foden mal katastrofální, katastrofální zápasy a prostě nehrál, a když ho posadil, čiže tam je skoro o to také celkové poňatí. Otázka, že či teraz ty experimenty a ty změny, které robí Guardiola, či jsou pozitivní a na to můstvo reaguje, hej, protože si ty nehrá dobré aj tak. Uh -huh. Ale že na druhou stranu, kdyby Guardiola si išel tu svoju, tu istou pesničku, tak vlastně by byl kritizovaný, že vlastně nič nemení. Teraz něco mení a zase samozřejmě bude kritizovat, že to možnost zbytočně mení, hej? takže tam ťažko někomu asi výsť v ústrety, alebo ho uspokojit. Uh -huh. Jo, so no, To jako Obecně si ty by bylo kritizovaný, a už, ať už by hrál Kevin nebo nehrál. Ty samozřejmě si kritizuje, že nehraje. Kevin, kdyby hrál, tak se kritizuje, uh, že prostě nic nemění a že tam dává jenom svoje koně. Takže, takže tak je, za mě osobně je tohle správný způsob. Neříkám posazení Kevina, že je správný způsob. No to asi způsob, ne, ale by ale nikdy posadil, ale. To ne, ale za mě to je jako dobrý statement toho, že prostě nemáš formu, tak nehraješ a klidně v klíčovém zápase. Já bych ho určitě neposadil dlouhodobě, Kevina. To ani, ke, to ani jako Guardiola neposadí dlouhodobou. To ani Guardiola, ale za mě krátkodobý posazení je prostě dobrý signál pro celý tým, pro celou kabinu. Nehraješ dobře, tak nehraješ. A nelíbí se ti tady, tak běž. Takže já naprosto souhlasím i s tím, co udělali s kancelem. Byl to pro mě šok, ale naprosto s tím souhlasím. Pokud hráč si otevírá jakoby pusu a chce odejít za každou cenu, tak běž. Jsou tady hráči, kteří budou hrát, kteří chtějí hrát. A na prvním místě je tým. Takže já jsem v tomhle jednoznačně tým Guardiola i v případu Kancelo, i v případu Kevin a ve všech ostatních případech. Mm -hmm. A co vravíš, možná. Nevím. Rěží se, že vlastně, jako zlepšil ten. To, to, je, to je taká nekonečná téma, protože City ty útočníka a řešilo se, že City ty Ligu Go nikdy bez útočníka. Mm -hmm. City má útočníka, teda se jim nedarí, tak se všichni pýtají, že. <laughs> či je vlastně Haaland plusom alebo mínusom. Mm -hmm. Že jako <laughs> je teda s plusom, není plusom, kde, kde je chyba? Protože Haaland dává goly jako blázen. Jasně, dává, dává ranec golu, ale za mě obecně City je letos prostě horší a byli by horší, kdyby tam Haaland nebyl. Nemyslím si, že je to tím, že je tam Haaland, takže začali hrát začali hrát prostě hůř, že City prostě měli tu sezonu, já nevím, jak je to dlouho, tři roky zpátky? Když tuším, že vyhrál Liverpool Ligu, tak si ty, že tam byl velký náskok na ně, že prostě nebyly dobrý City. Mm -hmm. a, a to neznamená, že oni každý rok budou prostě nejlepší. Já bych to nepřisuzoval Haalandovi a spíš bych to přisuzoval tomu, že prostě možná i ztráta trošku motivace jsou hrozně dlouho na vrcholu a tak dále. A nějaký přirozený cyklus, že prostě nemůže každý rok mít 100 bodů, víš co. Mm -hmm. Takže já bych to nemyslím si, že to je kvůli tomu, že by se změnila hra a těm hráčům se hrálo. Michal vytěhl vlastně paralelu s Ronaldem v Manchester United, že vlastně přišel Ronaldo, přišel Haaland, tak se prepadli. Můžeme to posuzovat rovnakým štýlom, že vlastně přišel Haaland a to musí zrazu týmové, lebo to je taky ten nejčastější argument, který se uvádza. A že vlastně teraz Ronaldo odišel a United se opět darí. Ale daří se jim, protože Rashford dává goly. A stejně je tam zase jeden hráč, který to táhne. Jo, odečtě si Rashfordovo, góly a nebyli bychom ani náhodou v top 4. Víš, že ty tam potřebuješ někoho, kdo ti ty góly bude dávat. No, ale vtedy jich dával útočník, který dával krídelník a lidé si myslí, že možno jim bral město, alebo byl slabší do kombinácie, nepresov. Chápeš ma, že... Nevím, za mě, za mě tohle není tak, že prostě by přestal hrát Roncek, jako, že prostě, že kvůli tomu, že přišel Ronaldo, tak se prostě United nepřestalo dařit. United se přestalo dařit, protože jediný, co United dělali, tak bylo pod soušerem, pojďme hrát individuálně a něco tam Bruno vymysli. Jo? A Bruno, když tam nic nevymyslel, tak United prostě nedali gól. Jo? Pokud to samozřejmě nedal Ronaldo zhovna. A v momentě, kdy to převzal, kdy to převzal ten hák, tak United se dařilo i s tím Ronaldem. To není, že Ronaldo odešel a najednou se začalo vyhrávat. United se nepovedli první dva zápasy v lize, jinak v té lize hráli jako velmi dobře. Celý rok. To není o tom, že jako Ronaldo teďka odešel a teďka jsme jako neporazitelní. Teď, teď se na to víc koukám, že teď to lidi začínají brát vážně, protože ta forma netrvá tři měsíce, ale pět měsíců. Mm -hmm. Takže ale za mě, kdyby byl teď Ronaldo v United tak by United podle mě nehráli jako hůř. Jo. Nemyslím si, že, že díky tomu, že tam je Weghorst, tak jsme o třídu lepší. To je prostě píčovina, že jo. A jasně ty hráči můžou, ty hráči mají jiný úkoly, to možná je to dobrý pro sebe třeba toho Rashforda a, a, dalších fotbalistů, ale nemyslím si, že ten, že ten tým by byl horší a už vůbec ne u City, kde to Haaland úplně ničí. A je jasný, že ten tým nemůže dát 200 gólů, že jí dají plus minus podobně, nebo jenom o něco víc. A že to dřív bylo rozprostřený uh, mezi víc hráčů a teď až moc možná hledají Haalanda, nebo to je dokázané jakoby i statisticky. Ale podle mě, kdyby byli v top formě ty hráči, tak oni stejně nějaký ty góly přidají, anebo přidají nějaký ty asistence a bylo by na tom prostě si ty líp, a zvlášť v těch důležitých zápasech, když přece o tom by to jako by mělo být, že ten tým se soustředí na Halanda, tak OK, seš tady a Marézy, tak seš o to, abys to tady rozhodl teďka ty, protože se oni budou soustředit na Halanda a ty máš víc místa, že jo. Mm -hmm. A to, že už oni nemají dostatek sebevědomí a že to dokážou dát i sami, jasné, že se přihrává Halandovi, tak to už je jako ale jejich osobní problém a je to na práci s nějakým psychologem a podobnýma věcma. Mm -hmm. Lebo... Ale za mě určitě to neznamená tak, že, kdyby teďka v lednu prodali Halanda, tak začnou vyhrávat. To je prostě nesmysl. Ale mm, já mám právě taky teď počítám, že skrze takého trendu, že jako náhle nějaká gólová individualita, tak se začne hovořit, že ten tomu z toho hrá horší. No, to je pro že prostě bylo prostě. s Ronskou, to bylo vlastně i teda s Halandom. A že vlastně, lebo vlastně ten tým jiná na horší priječky, ale otázka, že kolko tomu můžeme dávat vlastně, uh, vlastně... tomu jednomu hráču, že ako zhoršil. Já si osobně myslím, že Největší zhoršení přišlo u City, nevím, či to máme i číselně potvrděné, ale v obraně. No, obrana určitě, jako obrana je hrozná. Tam vlastně nyní, myslím si, že top obránce tam je Akanji. Aké hrá celkem dobře. Ale jako rozšíření. Ne, hraje dobře. Ale ví, že Akanji přicházel jako hráč širšího kádru. ale V žádném případě nepřicházel do základu. Napadlo by tě v životě, že Akanji bude hrát v základu City, ty vole? Že bude hrát před Diašem. Šílenost úplná. Mm -hmm. Jo, jakože stoperská dvojice Akanji Ake před sezónou. No, to byli hráči, který neměli skoro hrát vůbec. Dneska mm -hmm. mají pomalu nejvíc zápasů oni dva. Akože hrají dobré, ale celkově, že prostě mě príklad, že ta obrana jednoducho šla dole a že prostě taky mm -hmm. celkový pokles mužstva, no. Nedoplnilo se výrazně, vlastně přišel iba Haaland, ok, přišel Kevin, no. přišel ten Akanji, ale odešli zajímaví hráči, chybají ťahoví hráči, prostě celkovou slušnosti ty dole nějakou prostě upadly, no. Mm -hmm. Jo, a, a to je prostě i tím, že spoustu hráčů už je tam až moc možná dlouho a že potřebují trochu okysličení, podle mě, no, i na těch křídlech. Víš, že já osobně bych třeba hrál Alvareze víc a hrál bych ho z křídla. Mně třeba prostě... Mně tam chybají ťahoví Alvarez... hráči, no. No, já, tak tahový, to souhlasím. Ale tak jako Mares a Grealish jsou tahový hráči. Mm -hmm. Ale i Foden je tahový hráč. Mm -hmm. Otázka je, že to moc netahají. No jasně. <laughs> jako druhá věc. Ale jsou jako typologicky jsou to tahový hráči, ty všichni tři tyhle. 17, 30, 51. Jako stále může mít ještě 96 bodovou sezónu. Co <laughs> by vlastně... Ne museli všechno vyhrát, ne? by vlastně znamenalo, že ta sezóna je stále akože relativně tam má 45 bodů po 21 kolách, to není úplně, že zlé. Samozřejmě na ich pomery asi jsou zvyknutí na trošku vyšší čísla z těch minulých sezón, ale 45 bodů, 21 zápasů to není až tak, že že zlé. Člověk, v podstatě, když se podíváme na jiné týmy, oni jsou druhý, akože, tak co my tu chceme, no. No jasně, ale my jsme zvyklí, že si ty každý Jo, právě, na titul, to, to, jako... je o tom, že my jsme zvyklí, že si ty vyhrávají, ale vlastně my tu v odzovkách kritizujeme si že jsou horší a oni prostě mají 45, hej, jako se, se 21 km, no kvůl, no to ně. zlé. No jako, jako, jako United mají ty nejlepší sezónu v historii od odchodu v fergasna. a už jsou zase ty, který tady kritizujeme. No právě. Mělo, jako, zase tak špatně na to nejsou kluci City, no, ale... Guardiola level jinde, no? No, level jindě, no. A čo pravíš, máme ještě čas, uh, jsme začali neskôr, uh, čo pravíš na odchod kancela? No, naprosto zvolal jsem, s, uh, zase jsem chtěl říct, kurva, s fanchálem. Chtěl s <laughs> tím fanchálom, ale... Já nevím, ale jako souhlasím s Guardiolou naprosto, jako že já bych kancela v životě neprodal, za mě to výborný hráč, který patří do základu, ale pokud hraje špatně a Guardiola ho posadil kvůli tomu, že hraje špatně, a on to nedokáže uníst, tak ať jde. Jako nechceš mít toxického hráče v týmu, hmm. v kabině. Prostě nechceš. Takže za mě jednoznačně to dává smysl, protože ty ho tam nemůžeš dávat furt hrát, když prostě hraje píču. To je prostě, jako nemůžeš ho tam dávat. A ty jsi jasně chtěl ukázat, hele, je tady mladý Rico Lewis a on nebude hrát jenom kvůli tomu, že vy jste byli na mistrovství světa a už jste se vrátili a už jste fit, tak už zase budete hrát vy. On hrál výborně, vy jste se vrátili, hrajete hůř než on, proč byste měli hrát vy, když hrajete hůř než on? Hraje líp Rico, tak bude hrát on. A jestli tohle kancel nedokázal uníst, že tři zápasy bylo na lavičce, on prostě za měsíc mohl hrát základ a do konce sezóny mohl být non-stop základu. Ale evidentně on nedokázal uníst tak, tak, šel, tak šel prostě do Bayernu. No. Za mě to byl taky jeden z nejvíc random nákupů, jaké se udělali. Úplně. <laughs> úplně že to nikdo, nikdo to jako nečekal, vůbec nikdo to nečekal. Já jsem byl v Paríži, že zrazu by vyskočil ty pičo kancelo v Bayernu, a si co to je? Jako, že ja, úplně to stejný. Jako úplně jsem z toho stejný. mimo. Crazy. Samozřejmě pre Bayern, jako zobrať kancel a na poročné hostování nesm... s volitelnou opciou, tak to je jako totální volet. No jasně. A, a, ještě bych tomu doplnil na post, který nejvíc z celého týmu potřebuješ. Je prostě jako pravý back, jako je post, který v Bayern, Bayernu furt jako hoří. Je tam, je tam pavár, který o pět let chtějí vyměnit a pak je tam Mazrovi, který nehraje špatně, ale zraněný. Takže... Tak ale nemůžeme pavár, tak se jako... vždycky vyměnit, no. No jasně, no. A jako mít tam teďka kancela, tak to je prostě jiný svět, samozřejmě, jako když ti hraje, jsi zvyklý na Pavárda a najednou, když tam přijde kancelo, tak si říkáš, Kurva, jak jsme mohli hrát s tím Pavárdem tak dlouho? Je, no že už je unesený, jinak dodám z kancela. No, jasně. Ale tak dodávám, že z, z kancelo může být, jakože zaklama má dvě asistencie uh, za dva zápasy. Mm -hmm. Ale z z, on nehrál dlouho pravého beka. Mm -hmm. Že to taky může být otázník, samozřejmě dvojica, těž uh, Davies, kancelo, jsou hodně ofenzívna dvojica. Mm -hmm. Čiže na štyroch obráncov to může aj je celkom. Mm -hmm plus, když jejich stopeři jsou úplně Dali hra dobré, ale nějaká rychlost. Ale nejsou obecně. No, rychlost, by problém nemali sice, ale uh, možu horieť, horět, můžu horět dozadu, uh -huh. ale myslím si, že kancel na Bundesligu, ten tam urobí poriadný prievan a že by to, mo, by to mohlo fungovat. Už jsme viděli, že vlastně hráli i na troch stoperov, uh, v tom prvom zápase, čiže to je samozřejmě možnost, lebo Kancela a Davisa, on by, oni by to mali vzhľadu na tých, na těch výběků bez problému, takže zajímavá možnost a vravím, vím, si kancela na pol roka a buď ho koupí, alebo nekoupí. To je geniálné. Mm -hmm. Ale určitě to nebude za 70 milionů euro, to je Myslíš, že budou zjednávat? Uh, to už říkal i uh, někdo z vedení Bayernu, nevím, jestli to byl Kahn nebo, nebo Salihamidžič, ale říkal, že kancelovi že hned řekli kancelovi, že ho chtějí a že by ho chtěli v létě jakoby i podepsat, ale že to nebude za tu částku, že budou muset jednat se City, že to určitě nebude za částku 70 milionů euro. Co by, přímo... by si ty mohlo když že kancelo prostě byl... On tam už nechce hrát. Je to verejné. Mm -hmm. Zřejmě se dohádal s Guardiolom. Sice jako píše, no, píše Bobik, má zmluvu do roku 2027, len tam už jde o to, že on tam nechce být, zjavně ho tam ani oni nechcou, že ta částka by mohla jít trošičku nadol. No. Jo, mohla, i kdyby se to snížil, třeba na pade, že jo, 55, něco mezi 50 a 60, tak už je to jako o něco se lepší. A, a kancelo podle mě může hrát dlouho, že to není jako typ beka, který za dva roky skončí jako nějaký vrchol že víc co jasně, je rychlej, ale zároveň je brutálně inteligentní a je hrozně silný na míči. Takže podle mě kancelo může být jeden z těch hráčů, který jako budou hrát delší dobu. I když je to krajní back a ty se v úzovkách nedožívají dlouhého věku. tak. A ten Daniel <laughs> Alves, je to 340 40 v Barceloně. <laughs> Teď je teda z base, ale to 40. On je v base? Jo, je v base, Ne? No, protože jsem teda netrepol nějakou blbost, ale mi se zdá, že on je ja, ja, obviněný zo znásilnění. Cože? Alebo z, nie, něčo také. Tak to vůbec nevím. Jo, určitě, určitě. Uh, ty brazilci jsou hrozný blázni. Myslím, toho. myslím, že je v base, no mají, že jakože aj sedí reálně, že je prostě... A nie, ok, máte píše, že nie je v base, ale že okay. dostal náramok, ale prostě je stíhaný trestně, to tak se asi zhodněme. Okay. A... Myslím, že nějaké znásilnění by tam malo být, alebo něco také. Ale že, tak to že vyzerá to tak, úled. že... No, nedobré pro něho. OK. Tak to je masakra. Oh, okay. no, ale ťahal to 40. To je... na pravého beka, my se tak vrátili k té podstatě. No, tak to je úlet. A, a co se týče ale toho kancela, tak já si myslím, že to není jako prostě na dva roky, že on tam klidně v Bayernu, zvlášť jako v té Bundeslize, a on je fakt jako inteligentní typ beka. Pojď že... do středu hryzka? Po, jako Já třeba bych se vůbec nebránil tomu, že by Kancelo měl hrát i v budoucnu jako střed hřiště. Prostě on je mega podobný uh, Lámovi s Kimichem. No. Fakt ranec podobnej. Takže, ale zase na druhou stranu si nedovedu představit zálohu Kimich Kancelo vedle sebe. No jasně. by, prostě Kancelo by byl spíš na tu pozici jako Kimich. Ale zase jeho budoucnost nemusí být iba v No jasně, nemusí, nemusí, ale kancelu uprostřed hřiště já si to dovedu mega představit. Stejně jako Trenta si mega dovedu představit uprostřed hřiště. Podle mě tam je mega nevyužitý potenciál u Trenta uprostřed uh, hřiště. Jako já ho třeba ve FIFA hraju non-stop jenom uprostřed. Já ho na beka nikdy nedám. Já hraju ranec z, za, za Liverpool ve FIFA. A jasně, je to úplně jako samozřejmě něco jiného, ale i když se podíváš na, na jeho přednosti a jeho nedostatky, tak uprostřed hřiště by to dávalo mega smysl. On je na míče extrémně silný, ale má problémy defenzivně. A když vedle něj dáš někoho běhavého, silného, bojovního, a budou hrát ve dvojici třeba, prostě víš, že ta dvojice Kimich Gorecka, to je úplně dokonalý pří, příklad. Takže jako, no trošku jsem odběhl jako někam jinam, ale jako já jsem fanoušek kancela nebo Trenta uprostřed hřiště Já vám dodám, že i Dani Alves na staré kolena se tam vrátil, do středu, vrátil, išel do středu zálohy a stál se vlastně uh -huh. jako hráč středu středu zálohy nejlepším pravým bekom podle FIFA. Ale v po tej nominácii. Hej? Takže yes. aj to může být cesta kancela, že jít do středu zálohy a potom si ještě vydobit, kto ví, možno aj návrat do Manchester City na staré kolena. Podobně jako Daniel West, na půl roka. Je to tak. Nevím, či bude maskot, ale... <laughs> maskot byl v Brazílii, ne v Barcelonie. Aha, ok. <laughs> je to je pravda, no. Uh, moja oblíbená téma, Gazeta píše. Juventusu dochádza trpezlivost s Pogbom a zvažuje rozvezaně kontraktu. Hráč neodohral ještě ani ja, minutu. Je to, je to píčovená, už to, už to bylo potvrzený Fabriciem, že to je píčovina. Uh, že jste zrovna kontrakt? Jo, dneska jsem to čelil. Takže nechci zrovna kontrakt, já... OK. Nechtěj. A čo máte na učinkování Pogbu? Tak jako co mám na ně říkat, když tam nehrála ani <laughs> <laughs> Tak jako je zraněný. A zase zranil jinak. Okay. Ale tak je zraněný, vole, tak jako... Ne, zase zranil. No? On mal jakože debutovat proti Láciu, alebo myslím, že dneska mal mít opětovný opětovný debut, tak se nemýlím. A on se zazranil? Jo, hele, tady tady to jenom Fabricio k tomu, jo. Juventus odmítá a vylučuje všechny příběhy a spekulace o tom, že by Pogbovi měl být ukončený kontrakt. Není to ani možnost, kterou by klub zvažoval, a čekají, až se uzdraví. Mm -hmm. To je Fabric, Torka, Fabricia. Dneska to tam No bylo ale že zranil se opět, lebo on tam něco cítil, nějaké pichání, no, to je někde, tam, to, někde napíšu, stěhnie, no. či kde. Jo. Takže nevíme, na bude out, a vlastně, že to je něco krátkodobé, alebo dlouhodobé. A jo, asi, jo, proti Monze to bylo, asi dobré, Michal ma opravil. A... <laughs> ale já ja si to extrémně užívám. Jemu ty prestupy, ty vole, nějak nevychádzají mezi tým Juventusom. Iba jeden mu vyšel vlastně. Hm? No, jakože já, já se těším, až ho uvidím na hřišti, já chci prostě vidět že Pogbu hrát, takže já, já chci, aby byl hlavně jako zdravý. Já, takže... já věřím, že prostě nic proti fanoušku Juventusu, ale mě by extrémně potěšilo, kdyby šel Juventus do druhé ligy s Pogbom. já bych si to extrémně užil. Takže... No, to já, to já ne, a Pajovi Pájo, věřím, že nebo já se hlavně těším na něj, já se reálně jako prostě těším, já bych ho radši viděl v abych viděl v Premier League prostě, ne teda v Everton, <laughs> ale bych ho radši viděl v Premier League, protože Nebyl uh, já prostě chtěl ten chtěl vidět v týmu, na který prostě koukám, že Juventus si nepustím, na to se nedá dívat, ty vole. takže jako jediný důvod, proč bych si pustil Juventus, tak je kvůli Pogbovi, jo, mm -hmm. a jinak prostě si jo, Juventus si vlastně nepustím, nejsem blázen, že jo, takže jako, ale pokud bych chtěl vidět, takže pokud, pokud bude zraněn, tak se na pár, eventus, na pár zápasů Juve podívám, ale bude to čistě jako kvůli němu jenom, protože prostě se na něj těším, až bude hrát. Že aj v té druhé ligě. A v druhé ligě se na něj nebudu. Že... <laughs> Jedně, že by šel ho hostovat do City. <laughs> Máte píše, že mohl bys do Evertonu, byl by trojnásobý člen zkušené pětky. <laughs> no, a v některých týmech dvakrát. Vlastně on byl, kam on zkušil, on menil vlastně tým v rámci zkušené pětky. <laughs> United, Juventus, United, Juventus. A no, by to nějak změnit. Že by šel do, do Atletika. Do Atletika, no? Tam by svojou, svojím přístupem zapadl. A druhá liga série B, zápas s Beneventom 9. septembra a budem tam. <laughs> Seš <šredený. laughs> Já přeju uzdravení, mám ho rád. Já ja mám taky pájovu uzdravení, samozřejmě. Sympaťák. <coughs> Budeme pozdravovat z Ligy Majstrů další rok. <coughs> Ty piča, to si užijem. Ježiš, se mi páči, že ako z United, že chce v Lige Majstrov, prišiel do týmu, ktorý hrá Ligu Majstrov, ten tým vypadal v skupině, bol posledný a to tam mali, myslím, že ještě Makabitel, Aviu alebo niečo také, On byl do jistoty zraněný, neodhodl tam ani zápas, který je vlastně ani za Juventus. Další rok se uzdraví a bude v série B. To je krásné. Hmm. Ne všechno se povede. To jsou ty rozhodnutia. A já si to extrémně užívám. Jo, no, jako hele, United se rozhodoval špatně 8 let, <laughs> takže to je. Já to Pajovi odpustím, tohle špatný jedno rozhodnutí. No a hlavně jeho špatný rozhodnutí bylo vůbec chodit do United, jo. Co mohl hrát někde v reále a mohl být král, ty vole. Udák. Myslím, že pokud by byl ten hráč, který by posadil Modriča. Yes. Ne, by, zahráli by, ty vole, kdy to bylo, kámo, tak Pogba do United přes 6 lety, že jo. Yeah. Kde? To už byl mo. Sedmi, sedm už. 2018, ne? Ty jsi spostral úplně, ne? Tam šel za Muríňaty. No a kdy byl Mourinho? No to nebylo 2018, ne? Bo 2. Podle mě to byla sezóna 2.16-17. To tak dlouho byl v United? No, Ranec, byl tam 5 let, že jo? No, pětiletý kontrakt, že jo, měl. Tak jak vyšel 2016, tam tak pětiletý do 21. No no, tak ty počty jako. Mohl bych, mohl bych dělat je evidentně ve Já bych si povedal, že tý... 17, 5 roku 22. <laughs> Kluku, mohl si ocenit tenhle vtípek. A já jsem mě ho nepočul. Takže pojď ho ještě raz. Jo, jsem řík... jo. Já jsem, říkal, že bych mohl dělat ve finančnictví ty s tím ale počítám. <laughs> <laughs> to dobrý. Byl dobrý. Jo. a možná by tě do Juventusu. No, možná jo, možná jo. A kdybych bych byl dobrý ve cvičení a uměl jsem dobře páku, jak mě vzali do Barci. <laughs> Trvalo mi 3 sekundy, jsem pozal na kameru, jsem robil ksíra, že co, jaké páky. Ty jo, no, mám... náročnější, ale jako... Jo, no, napadlo pro busket, že nějaký zákerak, nebo něco, nevím si ty píše čo, a potom páka, aha, ok. Jo, yes. zkušené. 2016 šel Pogba. No, vždyť to říkám, vole. Čiže on byl 6 rokov, čiže on, on má 5 plus 1 kontrakt a oni ještě aj tu opciu využili. No. To je 6 rokov jsem ho tam trpel. Krása. Ty pičo. Pokbum. A kdyby jen jeho jsem trpel. já jsem trpěl i těch jeho bratov. <laughs> tak to jsou čuráci. <laughs> Ty pičo. Šest rokov pokbu trpět United. Ale přestaň, Bouba král. A on chudá skončí ze Everton. To <laughs> je v piči, no. Ale žádný Everton neskončí, tak no. Je? Tady mimochodem klub, ta mimo klub, ze kterého vyhodili Rooney, občan to neměl. <laughs> Z Evertonu. Ty pičo, kde mi ještě jen vyhodili bude. z toho Evertonu. <laughs> dokonale. Jo, dokonale. A i Pogba by tam byl aspoň král, že jo? Runy tam střídal, ty vole. No, nevím, či byl král, kámo. Ale jo, kámo, to zase nemůžeš pochybnit, vole. Myslíš, že ten Pogba, do kolik má kontrakt, to mi ventuse? 26, ty vole. Hm. Ty mu veríš, ty, konec, tomu, že ostane sám... v tom eventuse, hej? Kámo, já bych si spíš přál, aby Juventus šel do druhé ligy a pokuba nám. Jakože, já bych ho chtěl vidět v nějakém klubu, který... Jako... A kdo by ho vzal podle těba kamarád? To já vím, že to budeš nerád počuť, ale tento rok je celý no. rok zraněný. Předtím rok no. byl celý rok skoro tě zraněný. A předtím rok hrál totálnou bědu. Ale že totálnou mm. bědu. Jako, my no. se smějeme k Antému, že já dva ste, roky nehra fotbal, ale Pogba nehra fotbal čtyři. Ale to zase čtyři no. jako no. ne. Ale... No. no. Zrátáme. No, nevím vlastně. Zrátáme. Ne, bude, už to nejde <laughs> no tady dlouho. Prestal hrať fotbal v roku 2019 20 No, takže tři roky, no, nebo dva a půl. dva a půl. Nejde to je dobrý, na vás smutná za No nevím. Když hovorím, že 2019 přestávat v fotbale je 23, no tak nevím, či 2,5. Ty... Je to 2,5, Prostě chci tu práci si Tak tím stylem yes. můžeme povedat, že 2,5, ale no, je to trošku delší asi. No, <laughs> no takže, takže tak. Já je, jako, pokud je třeba hráč, který ho... Já bych chtěl vidět ještě hrát jako na živony skončí. Tyho já dál, jako, že tom, že si jako, neví, jako, já bych ho chtěl zpátky jako do United. Jakože já bych pokud chtěl vidět. Ty, hrát, ty ho chceš vidět zpátky, že, jo? Jako nepřijde prostě zpátky, to je píčovina. Jako. No, jakože ty jako ale... Že ty myslíš, se naživo hrát pokbu teda. Jo, naživo, naživo bych ho chtěl mega vidět hrát ještě. Ale jakože ne tak, že se vrátí pozraní a bude hrát jeden zápas. Ale prostě příští rok bych se jako chtěl jít podívat to, buď když bude v Juve, tak prostě na Juve, anebo, ale na Juve se mi nechce, protože to bude hrozný fotbal. Já bych chtěl radši, kdyby hrál, já nevím, dál někde ve Španělsku, kde je teplo, vole. Do Barcelony. Takže, no. <laughs> Takže jako, jako, chtěl bych vidět Pogbu hrát ještě naživo, já jsem chtěl jsem tohle mít s Ronskem, jsme vlastně byli spolu, že jo. A, a chtěl bych vidět jako Páju ještě prostě hrát naživo. Ale ve formě, jako víš, že ne, tím stylem, že se vrátí po zranění a a to ne, ale nechal to třeba půl roku a pak se na něj podívat. Takže si můžem jakože, připravit, že vlastně v oktober 2023 tohoto roku půjdeme pozerať na Pogbu někde na Monzu, hej? Klidio, yes. Dobré. Jako je škoda, je škora, že nebude Juve v Lize mistrů. Že by bylo by Já jsem ja myslel, že on bude v té Monze hrát. Napos... Jo, takhle. <laughs> Hodně dobrý. jsi ide. A trénovat je bude Runy a se stoupí s ním a všichni ho budou chválit. to je výborná práce, jsi se stoupil, jsi skvělý trenér. Já <laughs> no, počkej, on by musel, musel trénovat v druhý lize, aby vlastně to. Tak... Mě si, že Pogba je ten hráč, který by teoreticky mohl ho lákat i do USA alebo do Arábie. Jako má iba 30 vole, skoro, jako... ale... O, ale teďka ne, to ještě brzo jako na něj. Podle mě je takhle, kdyby jako se mu nepovedla příští zóna, tak jo. Mm. Nebo se mu nepadla přístroj, tak jo, ale spíš jako si myslím, že jako hrát bude a že tam v tom Juve prostě pokud Juve zůstane v sérii A a jako nevyřadí je úplně. To i nevyřadí, toho No, tak tak tam prostě zůstane a bude tam hrát a je velká pravděpodobnost, že jako bude tam klíčový hráč. Mm -hmm. Tom rozpráva, že si Barberov by se v USA zabudovala velmi ľahko. Je <laughs> pravda asi. Takže. No. Mě by se tam páčilo, podle mě. Jo, tak jako. Mě by se tam určitě páčilo. Ale já chci vidět hrát ještě na to půrovně, ho chci vidět hrát Lize Mistru. Ale a jen taky rychlý skok super. do tabulky série A. Inter včera porazil ACK. ACčko totálný škandalózný hmm. výkon. Se hovoří o tom, že Pioli poletí. Uh, <laughs> hmm. Ljubo se směje, že tu Tuchela uh, <laughs> Máme tam už vyšarané, vystarané, vystarané. Jo, Neapoli za mě hotová. Jinak dodám. 21 zápasů, 51 gólů, 15 inkasovaných, 56 bodů, druhý Inter 43. 13 bodový náskok. To je nesmysl. To nevím, co by se jako muselo stát. To je hrozně moc. A navíc zvlášť v sérii A, kde všichni ztrácí. Jako. Že tam prostě ty, ty vzádu, že to není takový, že prostě... Uh, ty ostatní týmy jako to můžou dohnat, protože vyhrají většinu zápasů. Tam podle mě je tady fakt hotovo a Neapol. Chci jet na ty oslavy, uh, oslavy Neapole? Musíme jít na oslavy titulu. Slipně to. Mm, já jsem tam byl v tom Neapole. Ale ne kam, ale dovedeš si představit celou Neapol. Koupíme si dres vole třeba Hamšíka nebo někoho. Já mám Maradonu. Nebo. Máš Maradonu? Yes. No, tak já si, já si koupím někoho, někoho dres z Neapole a kámo chce jít oslavovat titul Neapole. Plný ulice v Neapoli, jak slaví uh, prostě titul. Já nevím, jestli vůbec nikdy vyhráli. No, tak Maradona a to, to vyhrál, víš. Jo, s Maradonou, no. Tak, tá... no a to bylo jenom jednou, ne? Myslím, že dvakrát. Určitě no, Neapol ale vyhrál ale no, to prostě už... já to zjistím. Ale jasně, ale už je to prostě hrozně dlouho. Yes. Takže jako chci jít po takovýhle době, prostě vlastně od dob Maradony jít oslavat titul, to by bylo boží, ty vole. A víš, že tam, ty vole, to celé město, kámo, to ty jsi tam byl a já tam teda nebyl, ale jakože mě vůbec nejde o to město, já se těším na ty oslavy a kámo, to tam nebude žít jeden den. Jo, ale ty to, to musíš bude... načasovat, že když to vyhraju a to je náročné. Lebo to se bude pro mě nejvíc oslavovat v den zápasu, kdy vyhraju ten titul. Ne, já si myslím, že, ale bude v... Myslíš, jo? Nebude to v ten domácí, kdy jim to předají? Tak vtedy se bude podle mě robit nějaká ta, že možno půjdu s nevím, s jakým autobusem, sice po těch uličkách nevím, jako, no, no, ale. No, no, no. Nevím, jako, no. Já by bych šel do Neapola, lebo mi se tam extrémně páčilo, já jsem povedal, že to je. No, ne v Neapole, mi se páčilo v tom okolí. Mm -hmm. uh, ale já jsem povedal, že já ja bych se asi na to nechal na ty oslavy, lebo je v Neapole taká jedna ulička, to je prostě. Aha. Tam zohnáš všetko, a prostě fakt to je taká party ulička. Já jsem tam minule nebyl, to mi Štěpán tak potom neskôr Aha. povedal, že tam jsem mal ísť, Že tam ještě aj ptišky okay. húlia a trávu. Ty pičo. A... Chci zase hůlet zlepější. No a já bych šel potom na Kapri. To je taký ostrov v blízkosti, tam se chodí trajektom. A tam jsem hmm. nestihol já jíst. Tak tam bych som šel. Ale, ale zase nechcem kámo kaliť s tými jebnutými neapoločánými čtyři dny. Já jo. Já no, tak čtyři dny ne. Ale já chci tak jako já ne, nebudu kalit více jeden den mě je pak blbě a mě to nebaví, hlavně. Ale ten jeden den si chci prostě užít ty vole oslavy Neapole a prostě jebnutý taliáni a ještě v Neapoli ty vole. To je prostě to prostě. To no, je must have. To se nebude opakovat, ten zážitek. Protože když to, kdyby to vyhráli za rok znova, už to nebude takový. Potom je to je jako, že No prostě nebude to takový, to je, to je podle mě jako jedna možnost a když ji nevyužijem, tak jako prostě už nebude potom. Mm -hmm. No, tak třeba to nějak naplánovat, no. <laughs> jo, ale no, můžeme to naplánovat, no, ale jakože Neapoli je, to je můj gol. Ale musíš tam jít z Liverpoolu. Ty vole, ne, já si chci kopit její. No, tak a mě si to že musí jít v Liverpoolu. Páme si asi na to? Kam? Ne, já jsem ti řekl, že se tam máš jenom vyfotit. To když tam vyfotím v dresu Liverpoolu před nápolí, to mi je jedno. Ale nebudu tam fotit v dresu Liverpoolu, když je na kurva. A to už tady No, to jakože... Už mm, jsi tak odvážný, čo? Ne, ale to já bych tam klidně šel, to vůbec jako není ten, hele, to s tím vůbec jako nemám problém, já se tam klidně vyfotím, ale už to teďka ztrácí smysl, v momentě, když vyhraju titul a říkáme, že ví, že Liverpool je prostě druhá neapol, takže se budeme fotit v momentě, kdy budou slavit titul, vole, mm -hmm. to je na píču, jakože obecně s tím nemám problém, <laughs> ale jako v ten moment, kdy tam půjdu slavit titul, tak tam nepůjdu v dresu Liverpoolu, vole, to je píčově. Ty dostal, řádně. Ale píčově bych dostal tím to, proč by jim to mělo vadit, že tam budou tresu Liverpoolu, by to nikdo nechápal ten joke. no, že proto. <laughs> no, píčově na to bych je nedostal, úplně v klidu bych tam mohl jít. Tam, je, Ale... taky, tam je taky, problém. No. to <laughs> keď vyhrají Ligu mistrů? A pojďme tam zase? Ty píčově, jo. <laughs> Aktuálně Liverpool, tým s nejlepší formou v Ligi mistrů. To jsou fakty. A myslíš Neapol? No, jo, jo. Jsi říkal, tvoje, jsem snažil víš ty matematický propočty, jak se tam kurva dostal Liverpool. Říkal, tak Liverpool Neapol, Apple, to, to jsou synonyma. Jo, jako chápu. Uh, no, to se samozřejmě může, tak tam klidně půjdeme znovu, a mě to jednou bude jít na Apple každý dva měsíce. <laughs> ale jako primárně, primárně je, chci na oslavy toho titulu, protože já nevěřím, že vyhrou jako ligu mistrů. Já jsem takže toho fanoušek. Ale jako ligovýho titul. Jako já taky, já bych to mega přál. Já bych to Kámo, dvě party v Neapole. Nevím, to je reálné. Ty pičo. Kámo, kdyby to, no to by asi neslavili v jeden den, no to je škoda ty vole. No kámo, na, na to ligu mistrů by to asi slavili, to by bylo jakože úplný úlet. No to jo, no. Ale prostě, že vyhrou ligu mistrů, tak tam znova, je mi to jedno. Takže já, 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 jako nekalím v Čechách, vlastně vůbec, jako já nechodím. Ty vole, jako párty za vlastně, so stánkom obotkom, masaker. Ty pičo, ale jít tam, vole, v Neapoli, ty vole, to je boží. Kurva. Yes. No, tak to dáme. Každopádně jdeme na zápas AC Inter, AC AS. V apríli neboli v Dubnu. Mm -hmm. Uje. Uh, yeah. Někdy na konci, to je až 30. Jak tak, 29, jo. A s takouto formou Dybala, tak toto ho budeme oslavovat, vynášat, sprejovat po městě. Jeho meno. Třeba dres Dybali. Yes. Masaker. Takže mm -hmm. takto nějaká situace v té sérii A, Neapol prvý. Včerajší zápas, aby som to nějak zhrnul zkrátka. Uh, Inter úplně jiný level jako AC. -čko. Totálně, to bylo to bolo jako keď hra, nevím, uh, současný Arsenal proti no, Southamptonu. To, Neporovnatelné, neporovnateľné, takže série A zdá se být rozhodnutá. Jinak hm? nápol se dáří, odkedy jsem tam byl já. Ja, v tom Neapole. Čiže já ja jsem tam přinesl DNA. Kvalim, super práce. Máme konec. Hezu, tak děkujem všem, kdo jste koukali tady na YouTube a přesouváme se na Hero. Velko, jaký tam ještě máme témata? Rozobereme United a title race. Dále mm -hmm. uh, Ďalej rozoberieme vlastne Declana, Chelsea, Bellinghama, Real a nepodpísanie kancela. Uh, Součekovú pozici vo West Hamme zješa a že vlastne do PSG a ako ich to vlastne môže jako ovplyvniť aj na to, že sa blíží Liga majstrov. Mm -hmm. Takže máme tu nějakých 6-7 tém. Dost veľa. Ok, Tak jo, tak jo, tak přesouváme se na hýrou. Uh, a ještě za, zabudl jsem. Máme tam ještě aj tému, do které určitě zavrtáme, a to je Mason Greenwood. OK, jo, jo, to je, to je dost zajímavé. Tam se ale těž čekal vlastně na ten výsledek, že jako to dopadne, no, ale můžeme zašpekulovat. Jako Čeká, ale už, jo, jasný, ale už se tam něco jako trošku od, odtajnilo. Je to tak odtajnilo, dobré slovo. Takže tak, takže uh, děkujeme všem, kdo jste koukali, budeme rádi, když se připojíte k nám uh, taky na Hero a všechno už jsme říkali a mějte se krásně. Vidíme se tenhle týden s podcastem o Chelsea. Zatím ahoj. Ahoj.